Super. Ten koncert Bajdy Krůl, tak vlastně tady bude probíhat... slyšíte mě? Tak jo, no, takže tenhle ten koncept vlastně Biohacking Meetupů bude probíhat, doufám, že hodně dlouho, takže možná rok, možná dva, uvidíme, jak nám to půjde. A každý měsíc tak bude nějaké téma, do které půjdeme vlastně do hloubky. To znamená, Dalibor chytil, tak půjde do hloubky bylin. A pak tady budeme mít různá jiná témata, jako téma stravy, dechu, chladu, spánku, mozku, vody a tak dále. A je to vlastně, snažíme se o nějakou komplexitu a snažíme se vždycky najít takové speakery, kterým věříme, že jdou opravdu, opravdu do hloubky. Takže budeme moc rádi i za vaše zpětné vazby, zdali byste něco vylepšili, anebo zdali se vám něco bude speciálně líbit. A zároveň, pokud by vás zajímalo nějaké téma, do kterého byste se chtěli více zabrouzdat, tak nám taky určitě dejte vědět. Ještě bych se vás možná zeptala, víte, co je to biohacking? Kdo to ví? Tak Vojto. Pojď sem. To je náš Vojta z Brain VR. Zároveň taky vlastně člen týmu Code of Life. A to je vlastně i náš tým, vlastně tohle ten biohacking meetup tady celý zastřešuje, takže se o nás ještě dále dozvíte. Vojto, co je to biohacking? No, to je na přednášku. No, tak rychle asi. Biohacking pro mě osobně je vlastně to, že si vezmu zodpovědnost za svoje zdraví a dokážu pracovat se svou biologií. Není to vlastně nějaký bezhlavý konzumování bylinek a suplementů a tak dále, ale je to právě spíš ten nedogmatický přístup, kde já si zjistím, co ty bylinky dělají, zjistím si, jaký procesy mi v těle zapínají a potom přistupuju k tomu tak, aby to pro mě tělo, pro můj život, pro můj subjektivní zkušenost prožívání téhle reality bylo co nejvýhodnější. Okay, super. Vojta je taky biolog, takže má rád biologii člověka. Jo, děkuji, díky, to asi stačí. A to vlastně s tím souvisí téma těch bylin, co nám tady, o kterých nám tady bude povídat teď Dalibor. Dalibor má projekt City Shaman, nikdy neměl antibiotika nebo jiné prášky, vlastně vše si vyléčil bylinami. Pokud se nepletu, tak studoval biochemii a zdědil svoje know-how po svých předcích. No, on vám asi řekne víc. Každopádně musím říct, že na to, kolik je Daliborovi let, protože samozřejmě byste možná čekali, že tady sem přijde nějaký starší člověk, co má dlouhý fousy a bude vypadat jak dědek kořenář, tak já, když jsem poznala Dalibora, tak jsem sama nemohla uvěřit, že se věnuje bylinám takhle dlouho a že pomohl tolika lidem, ale poslala jsem mu nějaké členy z mé rodiny, byla jsem u něho sama a poslala jsem tam spoustu dalších lidí a všichni jsou velice spokojení, takže evidentně do toho asi na to by něco bude, Dalibore. Tak jo, předávám ti slovo a užijte si to. OK, díky, jde mě slyšet? Asi jo. Jenom takovou praktickou věc. Je strašně škoda, že tady nikdo nesedí vlastně v podstatě a sedíte všichni tak vzadu tady, takže jestli má někdo chuť, tak já bych vás poprosil, pojďte si sem sednout, ať nemá pocit, že jste všichni schovaní. Jo, tak je to všechno? Jo? OK. Dobře, tak streamujeme, jo? Jsme online. Online i offline. Jo, tak díky Verči za uvedení. Já se teda jmenuji Dalibor Chytil, to je tady. A jelikož máme takovou vánoční náladu, tak jsem se rozhodl hned tady navalit jeden joke tady se Santou, který je samozřejmě unavený. A to dneska budeme řešit. Nějaké příčiny únavy. A jako podíváme se i trochu víc do hloubky na to, jak to může na úrovni těla všechno probíhat,
a potom jak ty jednotlivé konkrétní příčiny, které tam právě můžou jako být, tak jak je řešit. Jako zpočátku mi přijde fér vám říct, o čem to bude, abyste když tak mohli hned odejít, kdyby vás to nezajímalo. Podíváme se na nějaké základy, nějaké takové ty obecné věci, které ale jako musím říct, protože kdybych hned řekl, tak to bude neúplné ta přednáška. Pak se podíváme víc jako do hloubky na ty kořenové příčiny, co vlastně ta únava, co jí způsobuje. A pak teda nakousneme i ty blinky, jak vlastně ty bliny vůbec vnímat, jo? Jak je asi tak třeba může vnímat ten svět versus to, jak je třeba vnímám já, to je mojí terapii, když pracuji s lidma, když se setkávám s těmi konkrétními reálnými případy těch lidí. A taky nakousnem čajovník, jo, čaje. A to jako z jich důvodů. První důvod je ten, že to bude i taková zdár. První důvod, že to bude taková, jako takové zpestření tady toho večera, protože abyste jenom jako neseděli jak pecky a neposlouchali a právě neusnuli. Což jako pro mě je to tak těžké, jako není, že jo. Já furt mluvím a stojím, tak já jako neusnu, ale vy byste třeba mohli usnout. Takže dáme tam nějaký čaj, který budete pít. A taky si řekneme vlastně, proč třeba je dobré, jo, ten čajovník pít. Já jsem ale překlikl. Proč je dobré ho zařadit třeba do té denní zkušenosti, třeba místo kafe. Hodně lidí dneska pije kafe. A to je škoda, protože v celém světě se víc pije čaj. Je to vlastně nejčastější nápoj po vodě v celém světě. A jako hodně dobrých důvodů. Hodně dobrých jako důvodů a léčivých účinků, ale třeba v Česku se víc pije kafe. Že jo? Takže jak se tomu čajovníku třeba víc vyznat a jak vám ho můžu třeba aspoň trochu líp přiblížit a udělat to pro vás třeba víc atraktivní. A nebo třeba ne, jo? Uvidíme. Takže co se týče mě, jak už říkala Verča, tak jsem teda nikdy neměl antibiotika, což je taková věc, kterou se můžu samozřejmě jako pyšně tady chlubit. A všechny nemoci mi byly léčené bylinami. Jo, a člověk vlastně, který mě léčil celý život, tak mě pak začal velice brzo těm bylinám učit. A do dneška mám sebou přes 1000 lidí vyléčených z různých jako komplexních zdravotních problémů. Může jich být tak třeba 1200 možná do dneška. A tu moji cestu jsem si právě nastavil tak, aby... Já jsem vždycky viděl, co chci dělat. Já to mám úplně obarácené oproti jako většině světa, že ti lidi jako se neustále hledají. Já jsem to viděl velice brzo. Už když jsem měl, nevím kolik, 15, tak už jsem věděl, že půjdu tady tímhle směrem. A tu cestu jsem si vlastně nastavil dle toho. To znamená, že jsem šel na chemii, chtěl jsem studovat chemii. A vlastně ty dvě cesty, jak jsem se studoval ty bylinky, jak vlastně působí, jak se na dívat, tak jsem to doplňoval tím vědeckým postojem. To znamená, jaké látky tam třeba jsou, jo, v těch bylinách, jak ty látky konkrétně působí. Jo, a teď jak to koresponduje s tou východní medicínou. Jo, že východní medicína třeba nazve, že nějaká bylina je element ohně, jo, což se zdá jako pro nás až jako EZO, jo, nebo jako není to zrozumitelné, prostě není to zrozumitelné. Ale chemie, když se na to podívá chemik, který zároveň třeba zná zootechnickou medicínu, tak v tom uvidí, že jo, ale v tom ohni je to vlastně nějaká kategorizace hořkých látek v těch bylinách, no hořkých bylin. A ty jsou v něčem jako i podobné, jo. Působí na podobné třeba organové soustavy nebo na podobné systémy, jo, v tom těle. Takže najednou tam vidíte to propojení. Vidíte tam právě, že ta čínská medicína jako nemluvila o energiích jenom jako v takovém smyslu, ale má to jako velice jasný a hmotný fyzický podtext právě v tom našem těle. Jo? To znamená, ten kontext jako východní a západní medicíny je jako přímý a vidím v něm cestu jako dalších 100 tisíce, nevím, dalších let, protože samozřejmě, co vidíme okolo sebe, je, že ta klasická medicína západní jako nestačí na chronické choroby, to je jako relativně jasné, a na to právě stačí tady ta východní medicína, jo, která se tím zabývá právě víc do podrobna, víc řeší ty kořenové příčiny toho, jo, třeba který orgán je vyčerpaný, která konkrétně, jaký zánět třeba, kde se projevuje, jak se projevuje, jo, jak konkrétně ho třeba léčit. Takže proto mi vlastně dává smysl do propojení a další věc. Boj nikdy nic nevyřešil, že jo, v historii lidstva. Boj vždycky rodí jenom další boj, to znamená, že když potom by si sedl nějaký, nevím, primář nějaké
nějaké nemocnice s terapeutem a místo toho, aby si řekli, jo, ty jsi jako šarlatán, ty to vůbec nerozumíš, nemáš žádné vzdělání a naopak, jo, a ty zase vůbec nevíš, jako jak léčit ty chronické věci a akorát tady spíš do lidí antibiotika a nikam to nevede, tak místo toho, kdyby si řekli, jo, tak pojďme si sednout, co víš já, co vím, co prostě, co víš ty, co vím já, pojďme to nějak propojit, pojďme v tom najít něco víc. Jo, to je podle mě ta cesta, která by nás měla jako dál čekat a která jako dává smysl. Jo, snad si ji dožiju. Jako všechny ty moje aktivity, které vlastně dělám, i pod tady tou záštitou si šaman, která, jak vidíte to logo, tak na jedné straně je příroda, na druhé straně je to město. Jo, takže je to jakési harmonické propojení, jo, tady těch dvou, řekněme, jo, jak to spojit, jak to dát dohromady, aby jsme se dostali někam dál, protože jako symbol yin yang je pro mě jako nejpravdivější symbol v životě snad, protože jde stáhnout na cokoliv, jde stáhnout na všechny věci, co děláme, na všechno, kam se chceme dostat, takže proto je to v tom yin yangu. Takže, jak jsem říkal, nějakých pár slov těm základům, jako na co vždycky myslet, když budeme řešit únavu. Kdybych to neřekl, jak by to bylo neúplné, ale je takové jako samozřejmé. Tak dneska je právě doba, kdy se jde dost do extrému, jo, kdy nechci, aby tato přednáška vyzněla v tom smyslu, že chceme eliminovat každý ždibíček, každý kousíček únavy a chceme být jako na 100% fungující jako stroje, které nikdy nespí a nikdy nejsou unavené, protože samozřejmě únava je kvůna, že jo. Ale jak se v tom naučit vlastně tak jako nějak harmonicky pracovat, jo, klíčová slova, rovnováha, všestrannost, jo, vyváženost klidně. To je to, co je na životě důležité. Prostě všechno umět dorovnat. O čem mluví čínská medicína? Je dorovnání těch věcí. Jo? Umět se na to podívat tak, že když... Co třeba nemám rád na stravě? Jo? Jsou různé stravovací, řekněme, směry, které říkají, jo, tohle je skvělé a tohle je špatné. Jo, třeba, ať už říkají vegetariáni, že maso je špatné kvůli tomu, že je tam, nevím, způsobuje to cholesterol, způsobuje to hodně solí v těle. Tak čínská medicína to řekne dobře, tak my o tom teda víme, maso má hodně solí, že může zvyšovat cholesterol, ale to, co my uděláme, je, že vyvážíme tady tu funkci nějakou další věcí k tomu. Třeba si dáme potom nějakou citronovou šťávu nebo pomerančovou šťávu, která zase jde těma cévama, sbírá ty soli pryč a odvádí je. Jo? Nebo v rybách. Jo, v rybách jsou těžké kovy, protože se pěstují někde v oceánech, kde jsou ropné havárie, o kterých ani nevíme. A proto nebudu jíst ryby. Jo? Čínská medicína dobře, víme o tom, že tam může být nějaký těžký kov, tak dáme nějaké léčivo, které jde do těch kostí, protože tam se ukládají těžké kovy a sbírá je pryč. Jo? Tím to i vážíme. To je ten celý postoj té čínské medicíny a tady toho symbolu yin yang, který mi je tak moc sympatický a tak moc vlastně ho podporuji. Co se týče třeba pohybu, jo? Kdyby jsme to už i takhle jako k tomu stáhli, je jeden člověk, který třeba trénoval Conora McGregora v rámci jako pohybu, jo, nastavil takový nový pohybový směr, jako movement se tomu říká, ten třeba říká, že byste měli i v pohybu být všestranní, jo, než byste neměli být specializovaní. Jo, že specializace je vždycky problém, protože když specializuju nějakou oblast na těle, třeba posiluju víc, třeba kdybych já jenom zvedal celou dobu mrtvé tahy, že jo, prostě nějak liftoval a ničím to nekompenzoval, ničím to nevyvažoval, tak se dostanu do problému, protože najednou si jednu část těla naposiluju, třeba nějaké partie se naposiluju víc a druhé budou automaticky střádat. Jo? Takže to, tenhle princip jako platí vlastně všude. Jo, není to jenom vlastně to, co jíme nebo to, co do sebe dáváme, je to i to, jak se hýbeme, jo? Jak prostě přistupujeme k pohybu. Je to i to, jak třeba myslíme. Jo? Je tam fakt jako hodně, kam tento symbol, chtěl jsem si ho jednu dobu vytetovat na ruku, abych to měl neustále jako na mysli. Až tak, jak to pro ně důležité. Co se týče ještě takové další hodně automatické věci. Naše tělo, stejně jako příroda, funguje v nějakých cyklech. Jo, teďka třeba, když máme zimu, tak je jasné, co vidím třeba v praxi. Nejvíc se teďka začínají projevovat takové ty uložené choroby. Jo? Cokoliv, co člověk má v těle dlouhodobě, tak teď nejvíc klientů mi píše s tím, teď se to zhoršilo. Jo? Teď se to projevilo o dost větší razancí. Najednou to, co bylo teďka celý rok v pohodě, tak teď, když začal podzim, zima, tak se projevilo. Jo, takhle se můžou projevat i choroby, ale i takhle, tohle je vlastně pentagram české medicíny zase,
který vypadá zase třeba jako divně nebo složitě, ale to, co říká, je, že každý orgán je v nějakou dobu roční přetěžovaný víc. Na základě toho, co se děje venku, co se děje v nás. Jo, třeba když si vezmeme to období zimy, tak je nejvíc vlastně přetěžované jsou ledviny a močový měchýř, nebo jsou jako nejvíc nějaké funkčnosti, kvůli tomu, že je to jakási doba ukládání. Jo, podobně jak se lední medvěd se jako dostává do zimního spánku, tak úplně stejně naše tělo je jaksi v trošku jako analogicky stejné fáze. Jo. Měli bychom jít víc do pasivity. Vánoce jsou období, které se vlastně respektovalo i dle slovanské historie, kvůli tomu, že lidi neválčili a byli v pohodě. Jo, byli v pohodě, byli v klidu, nedělo se nic extrémního. Dneska je to spíš naopak, že jo? Dneska prostě jsou Vánoce, každý hledá dárky a největší e-shopy, největší zátěž, to znamená, že lidi jsou nejvíc ve stresu, což je právě taky další chyba. Jo, takže jsou určité cykly, které by bylo dobré jako respektovat, pokud se chceme dostat právě do té rovnováhy. A pokud na základě toho víme, že třeba proč se dělají očistné kůry na jaro, že jo? Protože žlučník játra samozřejmě, odkud to vychází, no zase z toho, co jako nazvala čínská medicína, ale ono to není jako, že by to platil tady ten pentagram jenom v čínském území, že on platí na celém světě, oni to akorát, jenom ta Čína to nazvala. Proč je ještě dobrá čínská medicína? Představte si, že bych já teďka celý život pracoval s lidma, třeba denně, a pak všechno, co se dozvím o těch lidech, jak reagovali na ty byliny, co jim zabralo, jo, co jim nezabralo, jak jsme potom pokračovali v té terapii dál, že bych to předal mému synovi. A ten by to předal jeho synovi. A takhle po dobu 5000 let. Jo, to je čínská medicína. Jo, to je jako pro představu, vlastně, proč to má takovou váhu, nebo proč je to takhle jako vypracované. Jak tady třeba vidíte, tak každý ten element souvisí vlastně úplně s každým. Jo, z každého vede šípka k tomu druhému. Což znamená, že všechno, úplně všechno v tom těle je propojené. A jak se v tom vyznat, to je práce skoro jako život. Jo, jak se vyznat v tom, který teda ten orgán je zatížený u mě, když to může být jako souvislé se vším, že když prostě moje střevo nebo plíce může být zatížené od srdce. To znamená, že moje astma může být problém srdce a ne mých plíc. Jo? Kdo to pozná? No, jako spíš ten terapeut, který to dělá několik let, jo, ale není to úplně tak triviální, ale tohle říkám jenom kvůli tomu, aby jsme si uvědomili, že i ta únava, i ty cykly té únavy, je prostě jasné, že budeme unavení po jídle, že jo? V nějaké míře. Je jasné, že budeme unavení večer, že jo? Není jakoby cílem se unavit zbavit úplně, nebo dostat se na nějakého extrému. Je potřeba držovat tu rovnováhu, jo? A vlastně využít ji ve svůj prospěch. Jo? To třeba by mohl být ten biohacking únavy. Umět se orientovat v těch cyklech. Jo, co je naprosto jako univerzální rada, kterou bych mohl dát každému, kdo se chce zabývat víc o své zdraví a zabývat se víc o únavu a celkově o optimalizaci každodenní zkušenosti, řešit svá slabá místa, řešit své resty. Všichni je máme. Nezažil jsem žádného člověka v praxi, došlo spoustu lidí ve stylu, no Dalibora, já, mě vlastně nic není. Jo, a pak jsme se spolu jako půl hodiny bavili a zjistíte, že je jim ještě víc věcí, než těm lidem, co přijdou, jako, že mají nějaký konkrétní problém. Jo, takže můžou to být oslabenější ledviny, třeba, jo, nebo někdo má třeba jednu ledvinu. Jo. Někdo ví, že má slabší játra, jo, někdo třeba ví, že má slabší plíce, že třeba když je dítě, mělo astma, cokoliv. Tady je slabá místa na tom těle, na ty dobré se zaměřit, pokud chceme optimalizovat celkovou zkušenost. Jo. Pokud chceme se dostat řešení únavy, tak jak si myslíte, že to asi probíhá? No jasně, pokud mé játra nestíhají metabolizovat složky, jo, nějaké výživné a zajišťovat třeba distribuci těch živin po těle, bude to mít vliv na moji únavu? Na 100%. Pokud mám nějaký zánět, jo, třeba v oblasti, nevím, střev nebo v oblasti ledvin a mám opakované záněty močového měchýře, má to vliv na moji únavu? No samozřejmě to má vliv na moji únavu. Měl bych to vyřešit, že jo. Pokud mám, nevím, slabší štítnou žlázu, a třeba ty hormony produkované, ten endokrinní systém, na základě toho nefunguje tak dobře. Má to vliv na mají únavu? Na 1000% ano. Jo, takže univerzální rada je řešit tady ty mé jakoby resty, o kterých často jakoby víme,
a jde právě do pořádku. Zaměřit se na to, jak je vlastně nám do pořádku. Jo, když budete jenom tady to vlastně jako následovat, tak jste na výborné jako cestě. Jo, teď jak vlastně ty slabá místa poznat? Tohle mluvám za ten slide jako hodně textu. Ale přišlo mě to hodnotné, protože tohle je třeba to, co si můžete někdy odnést. Jak vlastně poznat to, kde já konkrétně mám ten problém? Jo, jak to mám vlastně na sobě poznat? Čínská medicína o tom hodně mluví, hodně to popisuje. A každý orgán se projevuje různě. To znamená, že pokud mám v těle hodně horkosti, mám takové stavy, že mě stále jako stále horko, stále se potím, jo? Nebo mám nějaké sedivé vyrážky po těle. Zrudlé oči klidně, jo? Oči taky, že jo? Souvisí s játrama. Takže tyhle symptomy, můžu říct dobře, tak mám v háji právě ty játra a ty bych měl jako nějak pomoct, měl bych jim odlehčit tomu náporu, jo? Protože tady u toho symptomu očividně jako nezvládají ten nápor těch solí, jo? V tom těle. No a játra, žlučník to jako nedávají. Slinivka, slezina. Pokud mám časté nějaké záněty, může se chronicky vyčerpat slezina slinivka, protože to je ten orgán, kterým všechno projde. Jo? Jako lymfatický systém, když je nějaký systém začištění, jakoukoliv virózou, jakýmkoliv zánětem, tak to má vždycky vliv na slezinu slinivku. No, takže tady ty symptomy zase můžou naznačovat na tu slinivku. Ledviny, jo? To je úplně jako profláklá věc, to má jako rýpu do očima. Každý ví, že to má jako rýpu do očima značí vyčerpané ledviny. Jo, to jsou ty věci, jak to poznáte, aspoň částečně. Nejlepší vždycky zajít za tím terapeutem, který právě jako zjistí, co je zatím. Ale jsme taková jako jednoduchá věc. Je přesně tady tohle. Navíc páteř. Jo? Páteř je extrémně důležitá část, o které se dneska budeme taky hodně bavit. Spoustu lidí je třeba unavených právě skrz páteř. Jo? Že mají oslabenou páteř, mají nervy okolo páteře, mají utisklé. A to má vliv na to, jak jsou třeba prokrvené orgány. Jo, tím pádem to má vliv úplně na všechno. Asi tady ty obrázky možná na svítě značují, tady jsou meridiány a tady jsou nějaké jako nějaký phase mapping. To znamená, co má, jako v čem máme obrovskou výhodu my jako lidi, že, nebo my jako terapeuti, že když si představíte nějaký orgán, třeba jim, já teda, a vezměte si, jak kolem toho orgánu třeba jde nějaká jako lymfatická cesta. To znamená, že právě nějaká ta dráha. Jo? A ta konkrétně třeba jde a je, omlouvám se. A ta třeba ústí v nějaké oblasti na obličej. Jo? Proto jde tak dobře poznat na základě třeba toho, kde se mi dělají boláky, jestli dělají boláky v téhle oblasti, v jiné oblasti, jo, na oblasti brady, oblasti pod očima, oblasti spánku. Na základě toho zjistím, jaký ten orgán vlastně je v té dysfunkci. Protože ono jakoby nepřímo to naznačuje na to, že okolo toho orgánu třeba něco je, něco tam děje, nebo on nestíhá. A to, protože ta dráha jde úplně stejně, ta lymfatická cesta, to je jako ta cévka nějaká, jde i v oblasti toho obličeje, tak tam se potom zpětně jakoby projeví. Že to je úžasná jako terapeutická pomůcka. Jo, kdekoliv na obličeji něco mám, dle toho zjišťuju, jaký orgán vlastně asi trpí, nebo jaký orgán je oslabený. Jo, takže už tohle by mohla být taky taková jako první věc, na co se dá zaměřit. Samozřejmě téma únavy je tak extrémně komplexní, jo, že nestíhá se zaměřit úplně důkladně na všechno, třeba na spánek se bude zaměřovat víc právě ta Verča, která vám tady něco uváděla. Tam bude říkat víc jako o těch spánkových fázích, o tom, jak to probíhá, třeba co dělat po probuzení, co nedělat po probuzení, co dělat před spánkem, co nedělat před spánkem a atd. Otužování má samozřejmě obrovský vliv na únavu. Jo? Důkladné stravování, znamená, jak jsem to naznačil z začátku, jak to vyrovnávat, jo? Ty potraviny. Pohyb samozřejmě. Obrovský vliv na okysličení těla. Jo? Psychosomatika, no jasně. Imunita, únava, to je skoro rovná se. Jo, to, když se bavíme o únavě, bavíme se vždycky jako skoro úplně stejně i o imunitě. Jo, protože imunita je vlastně nějaký celkový jako souhrn toho, co v tom těle děje. Teď už jste si všimli, že vám někdo dal asi čaj, že? Tak já vám k tomu něco ještě chci říct, protože proč vlastně ten čajovník, proč čajovník by mohl být nějakou jako další součástí té naší denní jako zkušenosti, a proč ho, protože třeba někdy dát místo kávy.
co je dost důležité, jako rozdíl kávy a čaje. Oba dva ty nápoje můžou to tělo jako nějak nakopnout, ale zcela zásadní rozdíl je ten, že čaj dodává vodu do tkání a káva naopak dehydratuje, to znamená bere vodu z tkání. Ten rozdíl se může zdat jako malý, ale je velký, hlavně u lidí, kteří mají problém s vysycháním tkání, to znamená lidi, co mají suché ekzémy po těle. Mají takovou tu, oni to poznají tak, že když se napijí vody, tak jsou úplně jako vystřelení nebo jsou úplně mimo. A je to skrz to, že oni už tak vlastně mají problém s tím vyscháním v tom těle a když si dají tu kávu, tak se jim to ještě prohloubí. To znamená, že ten efekt, to je, jako že byste nalili ten oheň do, olej do ohně. Přesně to je úplně u nich. No, takže kdo nemůže kávu, kdo nesnese, tak snese většinou čaj. Pokud nesnese i čaj, tak už tam může být třeba problém vyloženě v hormonálním systému. Ten člověk má jako překopané ty hormony, že jako reagují hodně špatně, jo, na tu odezvu v těch látek. Ale určitě je dobré, vzhledem k tomu, jakou léčivou přidanou hodnotu má ten čaj, ho jako zařadit. Zařadit to do toho pití. Jak jsem říkal, většina národů to dělá. Jo, je to nejčastější vlastně nápoj po vodě. Ale my jsme jaksi jakoby zvyklí spíš na tu kávu. A jsou lidi, co pijí, že jo, 6 káv denně, 8 káv denně, což samozřejmě jako OK, ale je dobré taky se nad tím jako zamýšlet nějak víc, co to vlastně s tím tělem dělá, jo, hlavně dlouhodobě. Co je úžasné na čajovníku, v rámci terapeutické, ale v rámci třeba i pro vás, jako do každodennosti, je to jedna bylina. Jo, to není jako, že by to byla jako zelený čaj jedna bylina, černý čaj je druhá bylina. Jo, to je něco, jak jsou olivy, že jo, jako černé a zelené, taky je to stejná oliva. Ten čajovník je vlastně jedna bylinka zpracovaná na spoustu způsobů. A každý ten způsob zpracování si nese úplně unikátní léčivé vlastnosti. Jo, každá vlastně zelený čaj bude víc tělo ochlazovat, jo, tím, jak je zpracovaný. Ale ne zas tak, že by se nemohl použít třeba pro lidi, kteří právě mají třeba ten horkostní symptom, protože ten právě on léčí. Jo? Olong třeba víc jako dovyrovnaná a líp třeba řeší nějaké suchosti po těle. Jo? Třeba specificky líp. Černý čaj víc řeší nervovou soustavu. Znamená, že mají do Parkinsona, Alzheimera, tady ty věci, nebo obecně problémy prostě s nervovou soustavou. Černý čaj bude třeba víc trefa do černého. Jo? Puer, to je ten čaj, který máte teďka. Ten zase líp řeší střevo. Jo, tím, jak je nastavený, tím, jak je vlastně fermentovaný. Koronová choroba, urocilozní kolitída, nemoci zažívání, cokoliv, co je špatně se střevem nebo okolo střev, tak zase léčí líp puer. Jo, zelený čaj, to jsem ještě neřekl, ten třeba líp léčí kosti. Jo, líp léčí, když něco v rámci kostí. Co, když vlastně se zaměřili na to chemici, a řekli si, dobře, tak máme jako spoustu čajovníků, to je takový jako složitý graf, ale tady v té nule je čaj při žádné fermentaci. A už při hodině fermentace se to spektrum chemických látek úplně změnilo. Jo? Při 2 hodinách taky, 4 hodiny, 6 hodin, 8 hodin. Rapidně se změnil vlastně poměr těch léčivých látek, které v tom čajovníku byly. Jo? Najednou tam bylo třeba víc nějakých látek té steroidní povahy, no, víc látek nějaké specifické polysacharidy, srdeční glykosidy. Jo. Tou fermentací se začaly ty nějaké látky jakoby štěpit na nějaké jiné. Jo. Takže tohle je vlastně dokázané vědecky. Tohle mám schemárny, právě z chemie. Tohle zjistili vědci. Jo. Že opravdu jde pozorovat to, že když ten čaj nechám chvilku někde jako odstát oxidovat, nebo puer dokonce i sfermentovat. Jo? To jako obecně se mluví o čajové fermentaci, ale je to oxidace. Jo? Ale puer dokonce i fermentuje, protože oni tam přidávají ještě nějaké nové kultury, kdy to fakt nějakým způsobem i kvasí. Takže tohle je to proč. Tohle je to proč je každý ten čaj trochu jiný. Jo? Tohle je to proč. No a ten puer ještě pár slov k němu, protože ho pijete teďka. To je takový čaj, který jako já třeba trochu říkám, že je na imunitu, kdybych to měl nějak zjednodušit hodně. A je to vlastně ten čaj, co je úplně nejvíc oxidovaný. Znamená, že několik let klidně se nechává nějak pracovat. Nechává se nějak vlastně
někdy naložený. Já když jsem se ptal mého učitele, jako, no a co tam vlastně s tím puerem jako dělají, tak mi řekl, to nechtějí vědět. To nechtějí vědět. Šlapou na to bosýma nohama, plivou do toho. Ale ten čaj teďka opijete, jo, takže to je tak, abyste měli lepší chuť k tomu. V čem je on jako obzvlášť speciální, že působí v těle skoro jak houba. Jo? To znamená, že on se dá používat houba, tím myslím třeba čaga, cordyceps, hlíva, reishi, tady je typy hub, působí podobně, ale je to čaj, že jo? Jak je to možné? No právě proto, že tou fermentací tam vznikají zase jinší typy látek, kdy on jakoby se k tomu terapeuticky v rámci toho, jakou dráhu vlastně co léčí po těle, se tomu blíží. Jo, takže tady tenhle čaj skvělý v zimě právě pro prohřátí těla. Jo. Skvělý na stav, kdy mám nějaký problém s tím zažíváním. Jo. Ať už je to třeba nějaká ta choroba nebo nějaká disbalance, nějaká intolerance, cokoliv spojeného prostě s trávením. Ale i obecně. Jo. On jako působí jako perfektní prevence. Jako za tom čaj je super, že ho můžete pít jako jenom tak. Jo. A nějak to ne... Nějak vám to jako neublíží. Co je jako ještě dobré zmínit, že většinou si lidi vybírají čaje podle chuti. Jo? A podle chuti si to tělo vybere ten čaj, který je pro vás nejlepší. To znamená, že pokud vám bude tenhle čaj jako chutnat, tak je to třeba další důvod k tomu, jo, tak to asi to tělo potřebuje, jo, tady ten typ čaje. Ale někomu to nechutná, že on je takový hodně zemitý, že jo? Prostě ta chuť je taková hodně jako taková jako rašelina, až taková jako dohlnita. Dobře, teď už jdeme, co jsem vám ještě řekl, dostanete ještě další dva čaje. V průběhu ještě dostanete banču, to je zelený čaj, a pak ještě dostanete rwandu na závěr, což je jako černý čaj nížiny. No, takže já vám potom vždycky k tomu něco povím, na co specificky ten čaj je dobrý, až budete pít, to je jako asi nejlepší, teďka jsem to nestihl. Teď už jdem k těm víc core příčinám. Co vlastně, na co se já můžu zaměřit, pokud si řešit únavu a mám s ním fakt jako třeba problém, anebo aspoň chci jako zlepšit tu zkušenost moji. Okysličení, jo, to je jako primární věc, o které se můžeme jako bavit a je extrémně podstatná. Samozřejmě okysličením nemyslím to, že jako nedýchám, jo, protože když se nadechnu, tak jsem okysličený, že jo, to je jako jasné, takže s tím vlastně jako myslím, s tím co vlastně chci říct. Jde o tu dostupnost, jo, toho kyslíku pro tkáně. Jde o to, jak ten kyslík je využitelný pro tkáně. Jo. Protože samozřejmě není dostupný na 100%. A ty mechanismy, jak se to zhoršuje, jo, jak je vlastně možné, že najednou není dostupný tak ten kyslík, může být víc příčin. Jo. Může být klidně nějaký chronický zánět, který zamezuje tomu, aby se do těch tkání dostal ten kyslík, aby se do něj dostal tak dobře, jo, protože to nějak sem blokuje. Může to být. Klidně ten hormonální systém je špatný. Jo? To znamená, že skrz ty hormony mám jako neprůchozí, nebo ten distribuční mechanismus prostě. Distribuční mechanismus toho kyslíku po těle není tak dobrý. Jo? Že tohle je jedna z zásadních věcí, na co se zaměřit. Jo? Funkce mitochondrií taky, protože to je přímo ten organel v té buňce, který zajišťuje, aby se ta energie zpracovala tím kyslíkatým způsobem, jo? Ta oxidační fosforilace. Že určitě znáte takový ten druhý způsob, což je, když jako teďka začnu tady běhat nebo dělat kliky, tak se za chvilku dostanu do stavu, kdy to ten kyslík nebude zvládat a půjde to do té fermentace, jo, té anaerobní. Takže tohle, ta využitelnost kyslíku, se dá právě podporovat jako hodně bylinama. K tomu se dostaneme potom, jo, jak vlastně to tělo okysličit, jak okysličit nějaké konkrétní třeba tkáně a protože to dobré, to už víte teď, no, protože to je jedna z zásadních jako takových. Ono je to extrémně bezpečné, protože pokud budu zvyšovat kyslík v těle, tak vlastně nemám pořádně čemu uškodit. Jo? Čemu mě to pomůže navíc, kromě té únavy, likvidace nějakých bakterií, virů, někde chronicky usazených. Jo? Toto dostane pryč. Protože když tam nasměřujete kyslík, tam nasměřujete pozornost toho těla. Takže ten kyslík jako velice dobrá věc, kterou si můžete hrát. Jo? A co ještě jako navíc, na co to má extrémní vliv, je dlouhověkost. Kyslík okysličení těla souvisí extrémně s dlouhověkostí. Proto Číňani mají jako národ
v podstatě, když to vezme vědec, tak mají nejhorší stravu, protože oni jedí spoustu sojové omáčky, spoustu těch solí, spoustu tuků, jo, jak je dokonce třeba vnitřnosti, kdo ví co, ale mají největší věk. Proč? Protože právě to vyvažují, jo, a dávají si prostě pozor na to, aby to tělo měli okysličené. To znamená, že i ty potraviny, které jedí, silně okysličují. Co okysličuje? Červené věci, jo, červené masa, brusinky, goji, jo, kustovnice, tyto typy věcí, ale třeba i vajíčka, jo, vývary třeba okysličují, dají ty jako masové věci, extrémním způsobem, jo, tatarák třeba okysličuje úplně jako šíleně, jo, takže to všechno věci, které jakoby pomáhají tomu tělu, aby dostal ten kyslík jakoby do různých tkání po těle, aby se do rozšířil. A dlouhověkost samozřejmě působí na omlazení, zachování buněk, to znamená, aby to tělo nestárlo, aby to tělo nestárlo tak rychle, to znamená, má to vliv na to, aby se produkovaly nové, i třeba ty mitochondrie, jo, to bude zajímat Vojtu, takže ta mitochondriální biogeneze tady to přímo to ovlivňuje, to s tím souvisí, ale i taky se můžeme do okysličení dostat tak, že se zaměříme na hemoglobin, na třeba krevní barvivo a budeme podporovat jeho řekněme obsah a jeho využitelnost. Jo. Takže proto ty jakoby železné jonty, jo, které jsou v těch červených věcech, na to mají taky přímo vliv. Takže okysličení. První zásadní věc únavě. Druhá věc, která s tím jako extrémním způsobem souvisí, jsou hormony. Jaká kabelka, jako to chce hodit na zem. A s tím to hodně souvisí ty hormony. Endokrinní systém. To jsou právě ty žlázy z vnitřních sekrecí, které jste jako mluví. Nádvinky, hypofýza, epifýza. Jak je možné, že se mi rozhodí endokrinní systém? Je to právě i skrz to, dají třeba typický klient, který za mnou přijde tady s tím, je podnikatel, který má nevím, dvě firmy a tráví ve firmě 16 hodin denně a potom ty jeho reakce na nějakou obyčejnou jako blbost, jako prkotinu, jsou extrémní. To jeho tělo třeba reaguje úplně šíleně na nějaký jako malý podnět. Někdo mu něco řekne, on se extrémně naštve třeba. Jo, protože ten hormonální systém je tak jako přetlakovaný. Představte si, že furt nějak aktivujete nějaké tlačítko na páčku a už je to úplně vyčvachtané, prostě ta páčka. To je přesně, co se stane tady. Jo, že ten hormonální systém už je úplně jako přecitlivělý. Na ty je tak ten člověk extrémně ve stresu, už jako permanentně ve stresu pod kortizolovou třeba, ale i ten další má, třeba ten adrenalin. Tak extrémně ve stresu, dennodenně, že už ten systém vlastně nemá tu druhou fázi, což je ten odpočinek, jo, ten klid. Takže reaguje šíleně na jakýkoliv podnět. Tady ty hormonální odezvy jsou samozřejmě jako porouchané nebo jako trochu horší u každého z nás, že jo? Protože dneska je spoustu lidí ve stresu, no, spíš jako kdo není ve stresu, spíš jak moc jsme ve stresu. A je dobré se u takového člověka, který fakt má tu reakci na ten stres je jako šílená, má třeba panické stavy, má úzkostné stavy, jo, dost to souvisí s nespavostí, protože právě zase jako jedna z těch žláz, jo, která produkuje ten melatonin, ten spánkový hormon, tak je taky součástí toho endokrinního systému. Takže hormony jsou další jako obrovskou částí, na co se zaměřit, jo, co jako regulovat. S tím to extrémně souvisí a o tím strahu vůbec jako nemluví, takže to teďka bude jako složitější. Je metabolismus žluče. Je to metabolismus vlastně játra žluční, který právě zajišťuje v těle, jak dobře se tělo zbavuje solí a nějakých odpadních látek, jo, jak dobře je dostáváme pryč. Když se prostě z těla, si představte, že každá buňka musí jakoby komunikovat s synchronním řečištěm a vzít si nějakou výživu a pak vrátit jakoby nějaký odpad. Jo, ten potom sbírá lymfa a ta lymfa se čistí skrz metabolismus žluče, játra žlučník. Samozřejmě, co vás napadne, že jo, pokud mám lymfu začištěnou nějakým zánětem nebo čímkoliv, nějaké disbalance, jim denodenně hamburgery, jo, mám spoustu nějakých, nevím, solí v těle, tak ten okruh bude nějakým způsobem zaneřáděný a bude to mít vliv i na to, že ze žluči se tvoří cholesterol. Cholesterol, nebo respektive z cholesterolu se tvoří, v rámci metabolismu žluče se z cholesterolu tvoří další hormony, testosteron, progesteron, estrogen.
s tímhle mají velmi často problém ženy, které mají nepravidelnou menstruaci, mají studené ruce, nohy, jo, takové jako tento symptom, kdy je špatná ta distribuce té energie po těle, těch živin po těle a jsou hubené, jo, tady ten klasický jako styl, ale můžou to mít i naopak. Jo, metabolismus žluče velice silně souvisí s hormonama, protože pokud je nějakým způsobem rozházený a porouchaný, tak to zase má i přímý vliv na imunitu. Jo? Třeba dneska jsem to nařešil. Jedna holčina, co neustále dokola prostě měla nějaké choroby, zbavila se jedné choroby, stala se další, jo? Třeba zbavila se angíny, sedlo tady na průdušky, jo? Střeva, pořád takhle jako dokola. Měla problém právě v tom metabolismu žluče, jo? Dle těch symptomů. Co tam všechno vlastně patří, co s tím všechno souvisí, jsou i autoimunitní procesy. Jo? Protože pokud mám rozházené protilátky a protilátky jdou nějakým způsobem proti mé tkání, jo? To znamená, mám alergie, astmata, mám nějaké ekzémy, lupenky, atopie, mám koronovou chorobu, jo? Cokoliv dalšího, tak samozřejmě bude to mít vliv na moji únavu, no extrémní vliv na moji únavu, jo? Protože v tom těle se pořád něco děje. Jedna z věcí, co zjistili vědci, je, že pokud vlastně v těle nějaký chronický zánět, jo? Že se mně vlastně pořád něco děje, tak to má extrémní vliv na psychiku a na únavu. No, takže i když mám tady nějaké onemocnění, tak zase řeším regulaci imunity. Jo, řeším, jak vlastně ty protilátky, ty rozhodné protilátky, jakoby srovnat. Jak je stopnout od toho, aby napadaly tu moji vlastní tkáň. Jo, spoustu lidí má taky rovná se, metabolismus žluče, většinou souvisí s štítnou žlázou. Jo, když má někdo bere Euthyrox jako pod funkci, většinou to souvisí s metabolismem žluče okamžitě. Střevo, jo, to musím zmínit jako další věc, protože to souvisí hodně silně s těmi hormony. Brain gut connection, jo, je obrovská spojitost mezi naším střevem a naším mozkem, mezi vlastně naší nějakou psychickou pohodou a i tím, jak vlastně dokážeme tvořit ty hormony. Protože se zjistilo, že 80% serotoninu se tvoří ve střevě a ne v mozku, jo, tam se tvoří nějaký doplněk. Takže tohle je vlastně primární nějaká manufaktura pro ten serotonin, pro ten hormon štěstí. To znamená, že když mám ve střevě stagnace, nebo tam mám nějaké polypy, nebo není vyváženou stravu, tak automaticky to má vliv na moji psychiku. Jo, úplně napřímo. A to zjistili zase, to zjistila zase věda. Jo, to jako není nic, co bych si myslel. Takže mikrobiom. Říká se, že v mikrobiomu 80% imunity. Že jo? Říká 90, jen říká 60, to je jedno. Ale má to extrémní vliv. Takový jako malý mozek až to střevo. Jo, takže to je ta souvislost i třeba se stravováním. Jo, jak vlastně, jak to mám v balancu, tak to má vliv i na moji imunitu. A zase samozřejmě na únavu. Jo. Ta páteř, já už jsem to jako naznačoval, tady je fakt extrémně moc lidí, co jsou unavení třeba nebo blbě spí. Ne kvůli tomu, že by měli špatnou vzoru melatoninu, no, že by měli nějaký zánět v těle, ale mají utisklené nervy okolo páteře. Jo, nebo mají špatnou kondici páteře. Tyhle lidi to poznají tak, že mají třeba často stuhlé nohy, jo, nebo mývají takovou tu, jako po probuzení stranu probudí, jak jsou takový celý jako stuhlý rozbití, jo, že právě, že ta páteř, jak se večer jako nějak uvolní, jak se tady posekají všechny ty malé nervy okolo a to má samozřejmě potom vliv na horší prokrvení toho těla, jo, že ty útisky od páteře zase extrémně důležité pro celkové pojetí, jo, té únavy a toho těla, že je potřeba udržovat páteř v dobré kondici, je potřeba tu páteř jako nějak se jako rozhýbávat, nějak mět prostě v pohodě, mě ty svaly okolo v pohodě, jo, to znamená, že když budu celý den sedět v open officeu každý den a nějak to nevyvažovat, tak samozřejmě páteř bude trpět, jo, a už automaticky budu mít horší prokrvení prostě od těch a ty orgány, protože všude kolem páteře samozřejmě, jo, různé orgány, různé prokrvení těch orgánů. No to všechno má vliv. Jsou třeba i lidi, jsem zažil v praxe, co mají extrémně jako únavové stavy, jenom dle toho, že ta nervová soustava je šíleně vyčerpaná. To znamená, že jsou zase lidi, co vůbec necvičí, nic jako pořádně, jako nějak se o tu páteř nestarají a na základě toho zase mají ty šílené jako odezvy. Jo, i třeba ty stresové odezvy. Panické ataky, úzkosti, jo? Že ty nervy okolo, klidně můžou vznikat ty panické ataky z toho, že ten nerv se jako nějak našponuje a vystřelí tu reakci. Disbalance, jo? Každý máme nějakou disbalanci, každý máme silnou
silnější pravou stranu než tu levou, jo? Nebo naopak levou než tu pravou. Jak moc to mám, tak to má vlastně vliv na to, jak ty orgány jsou prokrvené, jestli jsou prokrvené hůř nebo líp. Jo? Zase, když to budu mít extrémně, tak mám jako větší problém, protože už ten rozdíl bude markantnější. Jo? Takže zase podpořit vlastně v kondici páteře je výborná cesta. Jo? Pokud konkrétně máte problém s páteří, ale nejhorší je to, že to se ani nemusí projevovat, takže máte bolest. Někdo třeba nemusí vůbec bolesti té páteře a má tak ten symptom. Jo, takže není to úplně triviální. Ale stejně tak lymfa okolo. Jo? Stejně tak jde okolo páteře nejen ten systém, ale i lymfatický systém. Jo? A ten lymfatický systém může se stát, že on zase do sebe pochytí nějakou infekci a tím ovlivní zase tu páteř, jo? Nebo tu její mobilitu. To znamená, že to může být i z tohoto důvodu. Často se stává i to, že zánět dlouhodobý, třeba borelioza nebo nějaká imunoglóza, cokoliv tady v tom stylu, sedne do toho páteřního kanálu, tam přímo do páteře a způsobuje třeba závratě u toho člověka. Jo? Takže zase je potřeba si všimnout tady těch symptomů, kdy ta páteř nějakým způsobem v háji. Už máte další čaj, tak já už tomu taky půjdu. A spánek, to je jenom jako na závěr, protože se s tím bude Verča zabývat víc. Velice častá příčina špatného spánku je buď ta páteř, jo, teďka jsem měl dokonce klienta před pár dněma. V pohodě hormony, všechno zkoušel, všechny testy v pohodě, ale neustále zatuhlý oblasti břicha, neustále zatuhlost tady té oblasti. Samozřejmě to měl od páteře, jo, takže špatně spal, extrémní spavost, budil se co hodinu skrz páteř. Takže to já to neříkám, jako, že bych to jako nějak vymyslel, ale fakt velice častá příčina může být o té páteře. Ale taky často samozřejmě skrz ten vyčvachtaný systém, jo, hormonální, že ty žlázy prostě nedokážou dobře produkovat ten melatonin. Tím pádem nedokážete dobře zaspat. Jo, nebo chronický zánět. Jo, když je chronický zánět v oblasti hlavy, představte si, že v oblasti hlavy, třeba v oblasti mozku nebo tady těch uzlin krčních, je nějaký zánět. Jo? Samozřejmě potom se bude špatně dokrvat mozek, špatně se bude dokrvat nervová soustava a tím budete hůř spát. Jde další věc, jak to zaměřit. Ale spánek samozřejmě extrémně souvisí s únavou, protože když se jako špatně vyspíte, že jo, tak pak celý den stojí za nic. Jo? Teď tady máme tu banču, kterou teďka se vám jako nalévá. To je čaj, který právě i z praxe velice dobře funguje na ten endokrinní systém, na ty hormony. A čím je takový jako speciální, že to jsou pouze spotky listů. Když si představíte celý list, jo, když si představíte jako celý list, a kdybyste ušmykli jeho vrchol, tak tomu se říká sencha, a tomu, co zbyde, tomu spodku listu, se říká bancha. Jo, je to jako japonské dělání toho čaje a má to jeden takový zásadní důvod, a sice, že ta sencha, nebo respektive ten čajovník, si dokáže hromadit určité typy látek do vrchní části listu a zbytek látek do spodní části listu. Jo, je to zase taková vychytávka. Takže ta sencha je víc alkaloidní, víc taková nakopávací. No, a taky víc potom působí třeba na to okysličení nebo na tady to jako ten boost energetický. Banča naopak má v sobě zase víc léčivých látek. To znamená, že má víc těch glykosidů, víc těch polysacharidních látek, těch látek, co upravují tu hormonální disbalance. Jo, takže tím zase tady ty dva čaje působí jinak, jo, od sebe. A to jsou třeba oba, to je vlastně stejný list, ale z jednoho je už myklý ten, respektive jeden je jenom ten vrch a druhý je ten zbytek, ten spodek. No, takže čajík taky je na běžné popíjení, tohle se pije po extrémních kvantech, jo, všude, i skrz tu zimu je to relativně v pohodě, protože, jak říkám, prostě je to hodně léčivý čaj, má prostě v sobě hodně léčivých látek na nějakou hmotnostní jako ekvivalent. Jo, takže ten taky klidně můžete popíjet relativně jako bez nějakého jako omezení. Jo, výborně srovnává dlouhodobé deprese, ty endogenní deprese, jo, jsou právě skrz tu žluč, je člověk zasolený, má třeba tu špatnou tu menstruaci a tedy, nebo ty játra prostě, studené ruce, studené nohy, to má pak horké ruce, horké nohy, tak tohle všechno dokáže srovnávat, jo, tady ty disbalance prostě v tom těle. Jo, a teď k bylinám.
tohle bude možná taková úplně nejtěžší část, takže klidně se nechte na to jak unášet. Ono totiž ty byliny nejsou úplně jako triviální věc, abych to opsal poctivě, ale zásadní otázka. Celkem silný. Základní otázka, kterou je dobré si položit na začátku, když se budete kdykoliv ve svém životě zajímat o bylinný přípravek, o nějaký doplněk stravy, který bude mít byliny, tak je dobré se zamyslet dobře. Mám tam třeba 10 bylinek jo, v tom preparátu. Tak jak teda vlastně dopůsobí spolu? Je to fakt jako rozpostavené dobře? A nebo když si představíte, mám problém s kašlem, jo, tak dobře, tak jdete do trafiky, tam je 100 bylin třeba. Které, kolik z těch 100 bylin bude působit na kašel, že jo? 50? Která je ta pro vás? Jo? Která z těch bylin je pro vás? Jo? Na ten kašel? No tak nevím, tak zkusím třeba tohle. Jo? To je přesně to, co není úplně jako ideální přístup, protože tam je právě důležité vybrat tu bylinu, která se hodí přesně k tomu vašemu konkrétnímu zdravotnímu stavu. Jo? A dneska se to vůbec nenosí. Dneska bohužel ty byliny jsou brané tak nějak, jakoby, jak to působí všechno stejně, že ta bylinka, jako, jo, tak si dám bylinkový čaj, tady si něco udělám. Je vlastně jedno, jestli mám tady ten čaj nebo mám nějakou bylinku. Prostě jsem nemocný, jak si udělám nějaký bylinkový čaj. Jo? A když si to veznete, jako, že každá bylina působí jako jinak, tak je to samozřejmě nesmysl. Že jo? Takže jak si vlastně vybrat bylinu pro sebe, o tom dneska to tady taky bude. By the way, někdo pozná tady do bylinu? Jaká je to? Nic za to nikdo nedostane. Výborně. Taky perfekt, úžasná bylina. Já budu o ní mluvit dneska. Takže, kdybych to měl nazvat ezotericky, jo, moc ezoteriky tady nebylo, tak trochu přidáme, tak každá bylina je bytost. Jo. To znamená, když to přeložím. Každá bylina působí úplně unikátně v těle, naprosto jinak, než jakákoliv další bylina. Jo. A tady se dostáváme do středu s tím, co se dneska jako tak nějak nosí, nebo co se dneska o čem se dneska mluví, jo? Protože dneska je to takové jako jo, tak nějaká bylinka a nikoho to moc nezajímá dál, jo? Což je škoda, protože pak se dělají přípravky, kde je 10 bylin, které ale všechny posilují nějakou jednu vlastnost a pak ten člověk prostě, všechny třeba zvyšují tlak a dám jich tam 10. Co to udělá? Jo? Nebo všechny byliny zahušťují krev a dám jich tam 10. Jo, tak co to udělá? Zahuští to krev víc? No, třeba jo. Takže pozor na ty další věc, která se vždycky s tím, jak jsme se bavili o tom yin-yangu. Rovnováha, jo, je třeba umět vyvážit i třeba tu bylinnou směs nebo tu bylinnou kombinaci, které potom dáváte. A Číňani samozřejmě prodělali bylinné směsi, protože jedna bylina třeba dovedla perfektně vhojit nějaká, nevím, chlamydia, papilomavirus nebo nějaké streptokoky, stafilokoky, ale zároveň si sebou nesla nějakou přidruženou vlastnost, že třeba moc vydala tlak, jo? Tak tomu dali bylinku, která neblokovala ten její léčivý efekt, ale snižovala ten tlak. To znamená, že udělali směs, ve které to bylo vhodné pro všechny typy lidí a dokázalo to léčit tu chorobu. Jo? To je princip míchání bylinných směsí, že já vlastně si udělám nějakou směsku, která bude i sama o sobě vyrovnaná, protože není žádný elixír života. Ono se o tom sice jako dávají nějaké pohádky a nějaké historické filmy o králu Artušovi a tak dál. A jako všechny nás to moc zajímá, ale fakt nic takového jako není cílem. Jo. Není cílem mít elixír života, který všechno napraví. A proto i nefunguje nikdy, vždycky, když se setkáte s nějakým článkem na internetu, že ta bylina bude vychvalená do nebes, že letí úplně všechno a na nic není jako špatná, tak víte, že je to nesmysl. A že hlavně to nenapsal nikdo, kdo by s tím pracoval, ale že to napsal někdo, kdo to chce prodat. Jo? Každá bylina má nějaké vedlejší účinky, nějaké kontraindikace, na které je třeba dbát, jo? A dávat to nějak jako s respektem. Chovat se k těm bylinám s respektem. Tak jsem vám dal schválně, tohle přečtu teďka celé, a abyste si uvědomili, jak vlastně až složité, nebo jak až poctivé, tohle je poctivý přístup terapeuta k bylinám, jo? Že ta bylina vstupuje do sleziny i na úrovni hmotné, to můžete cítit. Jakože jde naučit se takhle jakoby cítit ty byliny, přesně co dělají. Dobře, ty chemické látky v ní obsažené, v té bylině, mají jakoby určité působení v tom těle, co dělají, nějaké orgány působí a co po těch drahách dělají, jakoby, jo? Co po těch systémech dělají. Takže vstupuje do sleziny, prostupuje do jater a ledvin
zadovím klesá do končetin, zeter stoupá a vychází očima. Jo, a tady ta jakoby energie, že ta oblast působení, se ty látky, se vrací s nohou přes tenké tlusté střevo do plic a odtud vychází ušima. Tohle je poctivý přístup byli nám. A takhle byste měli znát, jakoby, když řeknu jako hloupě, jo, když s tím třeba pracovat, každou bylinu, přesně takhle. Co přesně dělá, kde přesně jde a jestli po té dráze. Odvádí vodu nebo naopak dodává vodu, jo? Vyživuje krav nebo něco z té krve třeba sebere, odstraňuje hleny, jo? Nebo dodává zase něco. Zabraňuje snání horkosti, jo? Hojí obnovuje tkáně. Tohle je ten poctivý přístup ke každé bylině. Tohle dělá. A samozřejmě, jakou má povahu? Nějaká bylina může být, že jo, hodně horká, třeba andělika je extrémně jako zahřívací bylina, přezalka je extrémně zahřívací bylina. Tohle je spíš jako chladnější bylina, jo, ten nitrocel. A samozřejmě zahušťuje krev. Měl jsem třeba pacienty, co reagovali blbě i na nitrocel, že se jim jako hodně zahustila krev. Tak musel dát třeba nižší dávky. Jo, takže tohle je ten poctivý přístup, který je úplně jako úplně na druhé straně proti tomu, jak se to dneska bere. Jo, nějakou bylinu tam dám, protože má v sobě nějakou jednu látku, jo, kterou my teda z ní vyizolujeme. Jo. A to je ta látka, která teda za to může. Třeba u trzovalky se hodně mluvilo o tom hypericinu, hyperforinu. Jo, tak vezmem z ní tu látku a to je vlastně všechno to, co ta bylina jako v sobě má. Nebo to je to, co teda ta bylina, co zásadní je na ní, na tom efektu. A bereme to jako, že jsme vzali tu bylinu. Jo, jenomže ona má jako komplexní, hodně komplexní styl působení, tam je třeba 1000 nějakých chemických látek, jo? Jak můžu z toho vzít jednu látku a považovat to za celou bylinu, nebo za ten zásadní efekt, jo? To je jako nesmysl. Ty látky se už v té bylině jako někdy sami dokáží jako dobře vyvážit, jo? Že ta bylina má v sobě třeba látku, která zvyšuje a nějaká třeba snižuje tlak, jo? Takže ta bylina se sama jako vyváží sama o sobě. Jo? I tohle je poctivý přístup k bylinám. A když to potom stáhnete na to tělo, jak jsme to četli, jde to do jako orgánu, jde zpátky, jde to nahoru. Jo, a tady přesně po těch drahách, totiž po těch systémech, to hojí ty věci, nebo to srovnává ty věci. To znamená, že pokud já potřebuju vyhojit, nevím, oblast uší, jo, tak je to přesně ta bylina proto, protože tam jde. Pokud bych tam dal nějakou bylinu, která tam vůbec nejde, tak je to samozřejmě ráno vedle. Jo, takže tohle je potřeba nastudované a to je nastudované z celé čínské medicíny, jsou lékopisy, které o tomhle mluví a to je to podstatné. Jo, protože pak to potom zajedlo na to člověka. Tohle je individuální přístup, že já zjistím, jaký ten člověk má, kde má problém konkrétně, v jaké oblasti, vím, jak funguje ta bylina a pošlu to přesně tam. Jednoduché, že? Ještě než se pustíme do konkrétních bylin, což bude teďka, za chviličku, a bude to už ta poslední část vlastně tady té přednášky, tak bych se ještě rád lehce pobavil o tom efektu nakopnutí, protože ono je mnohdy dobré myslet na to, aby ten efekt nebyl tak jako rychlý a zase něčím jakoby zjemnit. Jo, jsou, kdybyste si dali třeba samotný kofein, že jo, nějaké extrémní množství a byli z toho úplně jako nahypovaní, tak samozřejmě z dlouhodobého hlediska to není dobré, protože tam nejde jenom o to, zvýšit si jako extrémně tep a zvýšit si tlak a dle toho být prostě jako nakopnutý, ale jde i o to posílit ty orgány. Jo, to znamená, že já můžu se potom na to dívat tak, že místo toho, abych si jenom zvedal nějaké jako alkaloidní složky v těle, jo, ty kofeiny a tady ty věci, tak si budu zvedat právě i funkci orgánů a tím vlastně budu jako víc nastimulovaný. Že nebudu nastimulovaný tak, že budu jako nějak přepalený v hlavě, ale tělo bude střádat a ještě třeba budu jako dehydratovat, ale že budu zlepšovat třeba i funkci srdce, jo, nějaké, jak dokáže fungovat, funkci plic, třeba to okysličení, jo, jako najednou ten pohled na to nakopnutí nebo na ten komplexní péči o to tělo je o dost komplexnější, jo, že jako myslím na dost věcí. Protože fitosteroly a polysacharidy dokáží taky dobře vlastně nakopnout, jo, to tělo, ale ne jako tak, jako že z toho jak nějaké jako veverky, ale že právě vám stimulují ty orgány, zlepšují, jak fungují. Jo, takže to je jenom jako ze začátku, abyste mysleli na ten efekt nakopnutí, že samozřejmě to, co rychle přijde, to, co to rychle odejde. Jo, ale to, co pozvolně přijde, to se drží další dobu. Jo, třeba, i kdybychom se bavili o tom ženšenu, tak pokud bych dal ženšen, jakoby třeba samotný nějaké tinktuře, tak bude mít jako třeba rychlejší nájezd. A když ho srovnám s nějakýma cukrama, třeba s medem,
Shenzhen plus med, tak to bude úplně už jako dlouhotrvající přímka. Jo? Tím, že tam navážu ten efekt na polysacharidy nějaké, na sacharidy, tak se vlastně zjemní ten efekt, v jakých to nastupuje, ale taky, jak se drží. Dobře, takže teď už jsme u těch ženšenů a u těch iltrokoků. V čem je ta bylina tak skvělá? Jo? V čem je třeba mám tak rád a používám jako hodně v té terapii, že je relativně jako hodně všestranná a primárně, tady vždycky bude jako nějaká primární její funkce, tady bude nějaký pár slov a tady bude kontraindikace. Jo? Já si hodně dávám jako je pro mě důležité dávat tam ty kontraindikace, protože když už jakoby nic, tak aspoň vědět, kdy to použít nemůžu. Než kdy to použít můžu. Takže má to vliv na to okličení. Perfektně okysličuje oblast buď ženšen, jde více do oblasti vnitřních orgánů, kde okysličuje elektrokok. Jeden můj kamarád tomu říká elektrokok, když si to zjednodušil. Tak můžete, jak chcete. A ta působí víc do oblasti páteře, ale to jsou jakoby relativně obdobné byliny v tom působení. Každá má trochu tou jinou dráhu, ale jsou relativně stejné. A pokud nemáte nějaký jako vysoký... Tak můžete použít do každodennosti, akorát to nedávajte moc večer, protože jako fakt to může destimulovat, jo, jako někoho mít někoho víc. Ale pokud mám problém s tím okysličením, já jsem ještě řekl, jak poznat okysličení, je to dost těžké, totiž je to celkem těžké. A je to taková vylučovací metoda, ale většinou je to u lidí, co vždycky to poznáte tak, že ten člověk blbě reaguje na ostatní léčiva. Jo? Že třeba když ten člověk blbě reaguje na léčiva, které mají sklidňovat a ho jako stimulují, takže tam bude nějaký jako problém v tom kyslíku. Nebo typy lidí, co, ale taky, můžeš to míchat, ale je to jedna z dalších příčin, co spí 8 hodin, ale i tak jsou unavení. Jo? Že spí 8 hodin denně, můžou odpočívat, kdo ví co, ale pořád to nestačí. Jo? Že furt tam jako něco se děje. To znamená, že to je taková ta jako poslední oblast, ale říkám, jak jsem říkal na začátku, můžete se na to říct kdykoliv. Jo? Kdykoliv můžete okysličovat tělo. Ničemu to jako neuškodí. Hormony. Ženšen nebo eltrokok působí výborně na ty hormony, taky na tu žluč, na tu imunitu. Jo, tohle je fakt jako bylina, která, jak ho říkám, že unosím jako pořád po kapsách. Jo, i teď ji mám. Jako velice často uberu. A pomáhá vlastně na psychickou i fyzickou jako nějakou kondici. Jo, to znamená, že když cvičíte a chcete prostě prohloubit, protože okysličení samozřejmě souvisí i s růstem svalové hmoty, že jo, hodně. Tak můžu brát ženšen i tady tohle. Jo, takže to je takové tonifikace, která je na více úrovních. A tím, že právě má i dost polysacharidů a i těch jako nakopávajících látek, tak se sama už taková jako jemnější, jo? Že jako sama se dokáže víc vyvážit. Není jako jak kafe, že vás to úplně jako na přepalbí, ale víc to stimuluje ty orgány, jo? Víc to dodává vodu. Výborná bylina na virózy, jo? Pokud máte virózy. Výborná bylina, protože dodává vodu do tkání. Jo? To znamená, že ty neřádí zase, ty viry bakterie odvádí tu vodu, no, dehydratují do tělo, tak tady ta bylina vlastně pomáhá energeticky i tady z toho důvodu, že jako dodává tu vodu. Takže perfektní bylina určitě jako doporučuji, pokud nemáte ty kontraindikace. Co se týče jednakové hodně podobné byliny, to je gynostema, to je ženšen pětilistý a ona teda působí víc na bázi toho traktu, třeba ta ulcerozní klotida, chronová choroba, tady oblasti, ale jakýkoliv problém s zažíváním, to znamená, že kdybyste měli víc problém s tím střevem nebo s tím trávením a chtěli jste něco jako tam dát, tak ta gynostema by mohla být jako lepší trfa do černého než třeba ten ženšen. Jo, ale říkám, zase je to hodně obdobné a znova, nebo tady teda konkrétně ona nemá tak moc těch obsahových látek, takže je lepší pro ty prevenci. Jo, že ten ženšen ho řeším víc jako na ty už jako ve jako třeba vážnější stavy, ale tady ta bylina se může jako dodávat úplně s klidem jako kdekoliv. Maral, nebo kustovnice. Maral, to je bylinka, která dostala název po tom, že jí jedli jeleni, kteří měli jako hodně silné parohy a díky tomu
vlastně se ty parahy jako velmi silně vyživovaly, jo? Že vlastně ona vyživuje velmi silně kostní dřeň, tady ta bylina, což je vlastně jako jedna z těch bran imunity, která nás jako nejvíc zajímá, když se zajímáme o imunitu, tak jedna z největších věcí, co nás měla zajímat, je právě ta kostní dřeň, jak vlastně funguje, jak dokáže dobře tvořit nějaké protilátky, jo, nebo nějaké ty imunoglobuliny. Tak tohle je látka, když někdo je hodně vyčerpaný, když člověk je hodně vyčerpaný a má takové, jakože ty orgány střádají v tom těle, tak je to perfektní věc na výživu. Je taková jako silný lift up pro ty orgány. Jo, pro ty orgány a pro jejich funkci. Zase to působí podobně, jako okysličení těla. Jo, ale je taková ještě silnější, třeba když někdo je jako hodně hubený. Když máte někdo jako hodně hubeného člověka, co nemůže přibrat, tak tohle je perfektní bylina. Nebo taky, když má někdo problém, že když ženské vypadne menstruace úplně, tak zase je to jako bylina, která má smysl nasadit. Jo, kustovnice působí trochu maličko jinak, protože ta působí víc skrz tu krev, skrz tu výživu krve vyloženě. Jo, takže ty hemoglobiliny působí vlastně i na to dodání toho železa. Jo, takže to je taková, ale taky jako tonifikační bylina v pohodě a zase to může jako zvedat tlak. Takže bacha na to. Čele pro lidi, co právě nemají třeba i dost dobré stravy, dost výživné stravy. Jo, ve svém jídelníčku. Co jsem ještě možná jako neřekl, tak ta rovnováha hodně souvisí s tím, jak jakoby jíte. Jo? A to, co dneska nejvíc lidem chybí, jsou oleje a zdravé tuky. Jo? I se na tom, nejen já, ale i výživový práci, kterým jsem se o tom bavil, nejvíc lidem chybí zdravé tuky. Jo? Lidi se bojí tuků, a mají ve stravě málo a proto právě i ty ženské potom jsou takové jakoby z toho vyčerpané, že jako klasická ženská, jako ostrané ruchy, ostrané ruce, nepravidelný cyklus. A to je přesně ty symptomy, které to sebou nese. Jo, takže takovým lidem, kteří jsou jako hubení, nemůžou přibrat a mají prostě oslabené orgány, do těch je dobré cpat bůček a tlačenku a jim kachnu a tady všechny věci horem spodem. Jo, a vůbec jim to jako neudělá špatně, ale pak je to vyživí. A to je i ten princip té čínské medicíny, jo? Že vlastně ona neříká, jako, že byste měli jíst jenom zeleninku nebo jenom ro, že jo? To vůbec neříká, ale právě, že byste měli podporovat to, co máte slabé. Houby. Houby jsou naprosto specifická oblast této terapie, protože oni v sobě mají takzvaný element prázdnoty, což znamená, jako ta barvička, jako ještě si možná všimli, že každá ta bylina má nějakou jako barvu jinou. K tomu se asi úplně nedostaneme, nebo uvidíme na závěr, jestli vás to bude zajímat. Ale tady ten element prázdnoty, proto jsou tak dobré na onkologické choroby, protože oni umí jakoby vyprázdnit nějaké mutagenní buňky, nějaké nádory, umí jakoby vyprázdnit uvozovka jakoby ven z těla. Proto na ty rakoviny jsou vlastně velice, velice účinné. Jo, takže takové jako cytostatikum, které ale zároveň vám po něm nevypadají vlasy, protože je specifické. Jo, jakoby specificky jenom upravuje jenom ty vlastně mutagenní buňky. Zase působí perfektně na záněty, nějaké viry, na bakterie, to je takové jako hodně širokospektrální. Upravuje tu imunitu. Jo. Často ten problém, jak jsem říkal, s tou imunitou je ten, že bývá nejen jako zvýšená nebo snížená, ale i blbě nasměřovaná. Jo. Že někdo může mít nedostatečnou imunitu, a to je třeba super ten maral, někdo může mít větší, a to je třeba dobrý i ten ženšen, klidně, když má někdo větší imunitu, to je autoimunitní choroby, a někdo může mít jako právě v jedné části těla větší imunitu a v druhé části těla menší imunitu. Jo. Že jako najednou je nemocný, ale zároveň má autoimunitní chorobu. To je právě to, že ta imunita je jako blbě nasměřovaná. Takže tady to taky řeší, jo? Tady ty disbalance po těle to napravuje. Jo? Třeba když má někdo hodně hmoty, nevím, na zadku nebo na břichu, ale nemá žádnou hmotu na rukách nebo na nohách, tak taky jsou jako bylny, které třeba gorice na to působí výborně. Jo? A zase, perfektně okysličují to tělo. Jo, u koricepsu je akorát takový jako jeden malý problém, že on snižuje hodně tlak, takže když má někdo, nebo ne tak hodně, ale snižuje, tím pádem, když má někdo nějaký nižší tlak, tak není úplně dobré dávat nějaké, jako dlouhodobě to není úplně dobré brát, ale primárně, když má velké dávky ho brát. A ještě taková zásadní jako modernikace je hodně imunoglobulinů v těle. Když má někdo zvedlé imunoglobuliny, tak by to nemuselo úplně jako pomoct, protože by to mohlo podpořit tu
tu jejich hladinu ještě navíc. Jo, podobně jak tady ty dvě blny, nebo trochu jinak působí rejši s hlívou. V čem jako ještě jiná, v čem je třeba jiný ten kordyceps, tak kordyceps je jako jediná houba, která roste na živočichovi primárně. Ona je vlastně parazitická na hmyzu. Jo, ostatní houby jsou většinou dřevokazné, ale ta jako kordyceps je jako jediný, je vlastně parazituje na živočichovi. Tím pádem má úplně nižší působení v těle. On vyloženě jakoby vyhledá, jakoby hledáček, taková řízená střela, která hledá nějaké viry a bakterie a žere je, jo, z toho těla pryč. To je v rámci terapie takové jakoby jiné. Houby mají samozřejmě vliv i na kondici mozku, jo, kondici právě ty tonika, jo, ale to je právě skrz to, že zase umí vyživovat a umí dobře okysličovat. Jo, třeba ta rejši zase jako k tomu kordycepsu zase víc jako zvyšuje tlak. Jo, že tady zase nemůžete úplně dát při člověku, co by měl vyšší tlak. Ale ta kontraindikace je stejná. Jo. Líva působí taky perfektně jako na výživu. Když máte problém s hormonama, to znamená, že kdybyste se našli v té části, kde se mluvilo o těch hormonech vloženě, tak by mohli přibadat potaz tady ty dvě bliny. Jo. Řešení právě těch šílených jakoby výkyvů, jo, těch panických atak, těch úzkostlivých stavů, jo, tady těch jako depresí. Tohle je to, co srovnává. Jo, srovnání těch i těch hladiny těch hormonů vlastně, jo, jak ta žláza vlastně produkuje, jo, jak třeba šokově na to reaguje. To je to, co to řeší. Jo, řeší to vlastně i potěštění lymfatického systému, třeba lakrycová láska je perfektní pobraní antikoncepce. Když někdo bere dlouhodobou antikoncepci, tak ty hormony, ona se v tom těle bohužel jakoby i usazují. Jo? No to není jenom tak, že by ten hormon se jako potom veškerý odešel, on se může někde usadit do nějaké části toho lymfatického systému a tam jakoby škodit. Jo? To znamená, že potom ten dejta léčivo třeba dost dobře stává pryč. Jo? A zároveň upravuje to, jak ty hormony vlastně, co napáchaly na tom těle, protože oni napáchají to, že potom si to vlastní tělo si tvoří těch hormonů míň. Jo, tím, že jako dostává zvenku, že jo, jich spoustu, tak si jich tvoří mý. Jo, Gingo, jo, jiná ne Gingo, Gingo biloba. Ta perfektně řeší taky ten metabolismus, jo, řeší ten endokrinní systém zase, jo, zase ty stejné příčiny, prostě hormony v high může řešit tady tu bylinu, jo, akorát tohle korice, vysoký tlak, tohle zase jako nízký tlak. A potom, co se týče víc toho metabolismu, to znamená, že mám třeba v háji to střevo a neumím úplně dobře trávit, nebo jsem právě jako zasolený, mám ty symptomy na ty játra, ty horkostní symptomy, furt horko, furt pocení, tady ty věci, tak se upravují tady dvě bliny, jo, upravují vlastně ten metabolismus žluče, kterým jsem se bavil. A to je velice častá příčina, to vypadá jako netakové, nejde se to k tomu prostě úplně nic jako přiřadit, že jako moc jste o tom neslyšeli a tak. Ale v rámci terapie se s ním fakt setkávám denně. Aspoň jeden člověk prostě má problém tady v tom metabolismu. Jo? Je to opravdu jako obrovská otázka. A ty játra, ten žlučník, v nějaké fázi prostě spoustu lidí to má jako přetížené, jo, ten systém. Tělo nedokáže dobře pracovat se solem a nedokáže dobře pracovat třeba s tím cholesterolem. Jo? A to má potom vliv na tu únavu. Jo? Co ale aloe, co je třeba taková důležitá věc, takže se nemůže dávat u třeba u té chronové choroby, jo, třeba ty autoimunitní nemoci střev. Takže tady sice jako na ty střeva je to dobré, ale ne zase, když tam mám autoimunitní proces, protože ono by to mohlo více jako prohlubit to krvácení, když tam někdo má. Takže na to zase bacha. Co se týče brahmy, kolegy, jako specifická bylina, ona výborně prokrvuje hlavu. A když si vezmete Gingo, o Gingu se velice mluví jako o nějaké bylině, která podporuje paměť, podporuje nějaké jako reflexy a tady ty věci, ale ono to úplně moc není jako pravda. Ono totiž Gingo na to zase tak moc nepůsobí, ale působí tady ta brahmy. Takže všechno to, co znáte o Gingu, tak vztáhněte na brahmy. Jo, to je ta bylina, co všechno dělá. Výborně prokrvuje hlavu, výborně působí i okolo těch střev, jo, takže zase jakoby pokud má někdo problém s tím trávením, tak zase se to může jako použít. A výborná je na spánek taky. Jo, na prohlubení hladinu spánku. Na uvolnění té páteře. Jo, tohle je jedna z těch bylin, která dokáže dobře uvolňovat ty páteřní nervy. Jo, třeba s šížákem bajkalským. Je to perfektní kombinace. Výborně působí na tu paměť právě. A tohle, když máte problém s tou páteří, nebo zase
s tím spánkem, tak se dá velice, velice dobře jako na to pomoct. A podobně působí i kozlík, ale zase z nižších směrů, tak zase víc upravuje tu žlázu. To znamená, že když máte blbou tvorbu melatoninu, jo, že jako ta vaše příčina toho té nespavosti je oslabené hormony, tak se na to výborně hodí kozlík. Co je hodně specifické k kozlíku nebo i k rhodiole, která ona je něco mezi ženšenem, něco jsem řekl k ženšenu, jako ta tonifikace, dodání vody, imunita, tady to, a mezi tím kozlíkem, jo, který víc třeba působí po nervové soustavě a víc působí na třeba tlumení bolesti. Jo. Rhodiola něco mezi tím. A ona vlastně umí dobře taky jako tonifikovat ten mozek. Ona teda spíš podle mého názoru je uklidňující, ale to tím, že já doporučuji hodně v menších dávkách. Jo, že tady ty dvě bliny doporučuji jako v 5 kapek od každé a víc ne, jo, aby se to jako nepřehnalo, protože každá blina, co ještě řekl, jako způsobuje v vyšších dávkách to, co sama jako léčí. Jo, takže proto tady jako dočidávat ty menší dávky. Mě taky jde použít dobře před spánkem, stejně jak s tím kozlíkem, ale u lidí, co mají otočené ty hormony, to znamená, že u lidí, co mají obracený ten systém hormonální, že třeba to, co normálního člověka nakopává, tak je to naopak uklidňuje a naopak, tak u těch to nemusí být trefa do černého, jo? Takže tam potom může být jako problém někde jinde. Ale zase jsou lidi, co mají jako hodně vysoký tlak a jsou jako hodně unavení, tak těm potom musíte zase zlepšovat tu hladinu spánku, že to je zase třeba léčivo pro ně. Jo, když nemůžete použít třeba ty ženšeny, ty kyslíčovací kombinace, ten člověk třeba sám jako nemá problém s kysličením, ale má problém s těmi hormonama, tak se to můžete použít. Jo, takže tady bacha na ty menší dávky. A teď nevím, jestli už máte ten třetí čaj, asi ještě ne. Nebo už jo? Perfektní. Takže tohle je čaj, kterým to jakoby uzavřeme a který... ta Rwanda je africký čaj. Je tak moc známý, jo, ale většinou bývá jako hodně kvalitní, protože těch látek, těch posuzující kvality, tam, no, těch posuzující funkce tam moc není. A v té Africe si hodně jako dávají pozor na to, jak to pěstují, že tam i na žaludek třeba hodně lidí nesnáší čaj na žaludek, jo, že jim dělá jako špatně. Tenhle čaj měl být jako lepší, měl být v pohodě. Jo, že tenhle čaj víc jako uklidňující, klidně se dá být večer. Jo, jak je možné, že se dá pít černý čaj večer, jo, nikdo to neslyšeli. Je to zase kvůli tomu, že dle toho, jak ten čaj pěstovaný, jo, že buď je pěstovaný ve vyšších výškách nebo v nižších výškách, tak na základě toho má různý obsah všech látek, ale konkrétně kofeinu, jo, tady těch alkaloidních látek. Takže ho je tam jako mý. Proto se dá pít i relativně večer a fakt minimálně lidí z praxe jsem zažil, tak ani se nepamatuju žádného člověka, co by pozbuzoval. Jo, spíš to jako příjemně uklidňuje. I kdyby to člověk jako nevyplo, tak ho to jako příjemně uklidní, protože právě ten efekt je zaměřený na těch dalších látkách zase. Ne na tom kofeinu, ale na těch látkách, co upravují ten metabolismus, co upravují ty hormony. Jo, třeba když se kombinuje s nějakou ještě víc jako uklidňující bylinou, tak to člověka může úplně vypnout. Třeba z růží, jo, ta růže má víc ty jako vypínací látky, takže když to dáte třeba takhle, tak ten člověk úplně jako usne. Jo, takže to je asi ode mě všechno, pokud si to nějak pamatuju. Tak díky za nějakou jako pozornost, chápu, že to bylo asi někdy i náročné, ale teď samozřejmě bude i možná zajímavější, co vás k tomu jako napadá, nebo co třeba vy řešíte nebo neřešíte, nebo co třeba nebylo jasné. Ať to můžeme nějak doprobrat. Tak super, já děkuji zatím a dotazy prosím jenom do mikrofonu, aby jsme to měli, nakolik to streamujeme. Takže někdo dotaz? Tam a tady. Tak díky za přednášku. Já bych se jenom chtěl zeptat, od koho jsi vlastně ty všechny informace získal, nebo kdo tě učil? Ty jsi říkal, že jsi měl nějakého učitele. Jo. Tak jestli bys o tom třeba mohl něco říct? Jasně. Díky. Já právě jsem měl tu výhodu, že mě od malička byl u mě člověk, který vyléčil ve svém životě třeba 300 000 lidí, což už je jako hodně velké číslo. A on je ten typ člověka, který prostě celý den v tom
v tom jeho kanclíku nebo v tom, v té jeho jako bylinárně a chodí tam ty lidi celý den a on je prostě diagnostikuje, jo, dává jim tě směsi na míru a takhle prostě skoro každý den už po dobu nějakých třeba 30 let a ten člověk právě, jak jsem o tom mluvil začátku, že mě vlastně jako léčil, to, to byl on a on jako není vůbec známý, protože on nemá žádné ambice, aby něco dokázal jako, nebo aby byl někde jakoby vidět, jo, v tom světě, aby něco změnil, což si myslím, že je škoda, protože já třeba jsem zažil jako v praxi hodně učitelů, ale jako z mého jako omezeného pohledu mu nikdo jako nesahá ani pokotníky, jo, v tom, co on prostě ví, protože on má právě tu praxi, jo, že když prostě vidíš, no víš, že tady ten člověk došel s nějakýma symptomama, když se dokázal nějak odhadnout, jo, dal jsme nějakou specifickou léčbu, on na to nějak reagoval, jo, ty jsi mu dal třeba nějakou další léčbu a takhle třeba, když to máš se 100 000 lidma, tak máš extrémně jako hluboký systém léčení lidí, že jo. Takže to je asi odpověď na tu otázku, že jo, že jakoby tenhle člověk, který jako není jako známý, on se jmenuje Evgen Berhel teda. A vlastně já, když jsem vyrůstal, tak máma moje mě, vlastně to je jeden z těch lidí, který to má všechno na svědomí, protože ona mě nevzala k tomu lékaři, že jo, když jsem byl nemocný, ale vzala mě k němu. A on mě teda jako jo, tak jsem byl malý, mě dával už nějaké ty bylinky. A já jsem třeba nemýval úplně jako triviální choroby. Já jsem měl třeba černý kašel, když jsem byl mladý, jo, takže i tady tohle třeba vyléčil v pohodě. A mně to bylo jako hodně sympatické, no, to, co on dělá. A viděl jsem to hlavně ty výsledky, no, to, co tam, že tam, že to má vlastně hlubší smysl. Takže jsem potom začal studovat tu chemii a s tím jsem se to snažil spojit, no, aby to bylo vlastně srozumitelné tomu člověku. Jo, aby, že když mluvíš s člověkem o tom, že má seklý jin jater, tak si řekne, jako, co? Jako, co? Jak je jako seklý jin jater? To je jako nějaký šarlatán, jo, a jde pryč. Jo. A když mu řekneš, že třeba to tělo nemůže dobře jako pracovat s těma solema a tím je jako tělo zesolované a proto ty cévy reagují takhle tím podrážením třeba někde, tak už je to jako už je to takové jako srozumitelnější, no, je to takové stravitelnější. Takže proto, no, prostě mým cílem je víc ty bylny přiblížit a já si myslím, že furt to úplně jako neumím, protože je to extrémně komplexní, jo, takže i třeba ta středláška, snažil jsem se vypíchnout pár bodů, ale fakt třeba ta únava nebo ta imunita, to je v podstatě úplně o všem, co uděláš nebo co neuděláš, to je jako úplně každý téma. Jo, takže aspoň nějak ty bylny přiblížit a jako mým snem třeba v budoucnu je, aby se tím dokázalo léčit tím systémem, aby se dokázalo léčit třeba většina populace, jo, ať už já si myslím, že to třeba nezažiju samého života, ale třeba někdy dál, jo. A dát tomu ten systém, to znamená, že udělat jakousi třeba síť lidí, kteří by dokázali jako dobře diagnostikovat a dávat ty bliny a na základě toho ty lidi léčit, no hlavně z těch chronických chorob, prostě, protože ty jsou největší problém, že jo, to vlastně ti lidi hledají. A ještě jsem řekl vlastně jako jedna věc, že mám tady pár těch bylinek, kdybyste někdo chtěli něco, kdyby vás to zajímalo klidně i po nějaké jako lehké konzultaci, že se můžete třeba se mnou poradit třeba, co řešíte nebo co neřešíte a můžu vám něco doporučit konkrétně, protože samozřejmě jsem se toho jako trochu dotkl, že jo, těch bylin, to je na několik dní, že jo, tady probírat ty byliny, jako jak konkrétně teda, v čem teda je ta jedna lepší a v čem teda je ta druhá jako lepší, takže aspoň takhle, no. Zpověděl jsem. Lehce, dík. Tak můžu já. Já mám ještě teda jeden takový praktický dotaz. Mě by hrozně zajímalo, jak získáváš ty houby z toho hmyzu. Jo. Já vždycky si udělám takový bunkr a tam jako střežím to, až ta houba to napadne a pak to hned chytnu a hned to naložím. Ne, to se samozřejmě... ta houba, ten cordyceps... No, jako je jako hodně specifická. Ono dokonce, když se najde nějaké videa, jsem tady mohl dát jako nějaký joke, jo, trochu. To fakt někdy vypadá jako až ještě jako vás to může šokovat, jo, co ta houba s tím udělá. No, fakt jako napadne ten hmyz a vyroste jakoby z něho. Přizvete mrtvé tělo mravence, z kterého vyroste tady ta houba. A potom si ho jako veznete, uděláte z ní tinkturu a jste happy. Jo, takže to se samozřejmě jako bere, ta surovina, to jako má, jako kupuješ z nějakých dobrých osvědčených zdrojů, které jsou jako dobré terapeuticky, že to jako funguje, ale to je jako nemám úplně prostor na to chytat. To je třeba, to na tom v Česku ani vůbec není, že jo, to je právě asi nejvíc v oblasti té Ameriky, nebo i myslím, že jste tady to myslím z Ameriky něco beru,
z těch pralesů, nebo i myslím, že ta Čína taky tam něco má. Takže tady jako to není úplně lokální. No. Ahoj, já mám dva dotazy. Jeden je na tu diagnostiku v případě teda té imunity, protože to je fakt strašně komplexní. Aha. A vlastně nedokážu si představit, vlastně, jak to probíhá, když k tobě někdo přijde nebo k někomu, jak se dělá tak diagnostika, aby ten člověk věděl, co potřebuje. Třeba z hlediska posílení imunity. A pak druhý dotaz, vlastně byla tady brahmy. Já používám osobně třeba ashwagandu, tak tam jsem se chtěl zeptat na to, ona má trochu podobné účinky, a chtěl jsem se zeptat na to dávkování. Aha. Slyšel jsem, že třeba ta ashwagandha, když se používá jako dlouhodobě, fakt jako denně, třeba 3 měsíce, takže je dobrý udělat třeba nějakou pauzu, tak tady to si můžeš nějak komentovat. Jo, to je hodně praktický dotaz, díky. Ta první věc, ta imunita. Ono právě jde o to, že ten člověk mnohdy nepotřebuje imunitu jakoby zvýšit, ale jenom třeba snížit nebo jako zredukovat, což je jako obrovský rozdíl. Dneska se hodně mluví o tom, že bys měl posilovat imunitu, ale třeba představ si, že ty máš někde v těle jako zvýšenou imunitu a ta ti třeba škodí, že ta imunita je nasměřovaná proti vlastní tkání, tu jako napadá, ten důvod samozřejmě se můžeme o tom bavit taky dlouhosáhle, proč tak je, ale prostě to tak je a ty podpoříš imunitu, co se stane, že jo? Nalijíš zase olej do ohně, prostě jakože zvětší se ta autonomní reakce. Znamená, že to imunitu je potřeba mnohdy jako regulovat nebo i snižovat. Jo, a když jsem se třeba jako poprvé dozvěděl, že vlastně ta imunita není mnohdy jenom jako nebo jedině oslabená, ale často i zvýšená a to je ten problém, tak mě zase jako dost šokovalo, ale ta otázka asi míří trochu jinam. Jak to poznat, to je právě jedna z těch největších jako oříšků, ale ono možná ještě, co jsem k tomu neřekl tak úplně jasně, že každá ta bylina má právě jako hodně unikátní ty doplňkové funkce. Jo? Třeba ten ženšen ti právě perfektně dodává tu vodu třeba do tkání, jo? Co dělá jako další dobu. On třeba může okysličovat, perfektně dodává vodu, ale další bylina třeba ti tu vodu tak dobře nedodává. A to znamená, že potom jakoby sleduješ, úplně sonduješ toho člověka, sonduješ toho tělo, zkusím na ten slide, jak to jako děláš. Sonduješ to jeho tělo, zjišťuješ, kde konkrétně ten problém má, jo, kde konkrétně nějaké místo má slabé, dle těch symptomů, které právě jsem tam snažil trošku, jako na začátku, že třeba zjistíš, že má, jo, že tu páteř má horší, že třeba se budí stuhlý, jo, zároveň má třeba opakované zánity močového měchýře, ale nemá CRPčko zvedlé, má autoimunitní procesy a nemá ani žádnou bakterii, jo, zjištěnou. Ale přitom má pořád opakované záněty. To znamená, že ty záněty budou právě skrz to, že zároveň ho třeba bolí bederní páteř, že jo? Tak to je jasné, že to bude skrz to problém prokrvení, skrz ty nervy. Vždy jakoby si snažíš všímat tady těch jakoby drobností, detailů a toho člověka fé jako hodně ho dotazovat na všechny věci, aby zjistil, kde teda on konkrétně ty problém má, jo? Protože přijde to tělo fé jako funguje tak, že když něco se rozhodí, tak se to projevuje na různých částech těla, třeba ty exémy, jo, třeba exém určitě části těla, může se naznačit na to, jestli je nějaká bakterie třeba v kostech, nebo je někde v lymfě, nebo je někde jinde. Jo, když mají dost zdrželé uzliny tady, v oblasti krku, což je častý problém, má zánět do zubů, že jo, má třeba tinnitus, jo, tak je jasné, že ty problémy jsou zase všechny lokálně tady. Jo. A to je to, co potom jako zjišťuješ, jak to popsat jakoby nějak jednoduše, nebo se začít to takhle? V zásadě jo, a jenom takže třeba nějaký krevní testy nebo něco takového, kde bys potřeboval nějaký fakt jako tvrdý data. Je to super, dělá se nějaká člověk taková kombinace. Jako tady dá se, to je právě ten můj jako sen, že by se to mohlo propojovat, hlavně do budoucna. Ten člověk by mohl být třeba ten terapeut a lékař, jo? A mohli by to sdílet mezi sebou, mohli by to šerovat. To znamená, že byste tam měl lékařskou zprávu. Když někdo pošle lékařskou zprávu, tak to je zlatý materiál, z kterého vycházet. Že jo? Tam potom víš i třeba, co měl v minulosti. Velice podstatné je i ta časová linie. To znamená, že ty, no já jsem měl třeba od 11, tak jsem měl třeba zajímavý případ. Od první menstruace mám problém s chronickou rýmou a s tím to ještě měla problém. Ještě nějaký taky autonomní proces. Jo? Od té doby, co začaly hormony, co začalo všechno tak pracovat, tak se projevil nějaký problém, který má do dnes. A dneska je ten ženské třeba 40. Jo?
je to setrabická, jako je to důležitá informace diagnostická extrémně, že jo? Protože když se vlastně nastartují ty hormony, a to zase ta, může to být zase ta oblast té žluče, a ta třeba může být i z dětství nějakým způsobem jakoby kontaminovaná, tak už máš vlastně systém, na co se zaměřit. Takže ty fakt hledáš tady ty třeba hledáš i třeba minulosti. Jo, sněl minulosti, sněl boreliozu. No, sněl boreliozu a potom mě začala normálně bolet páteř, že jo, začala mě bolet klouby kostí, no, tak to je jasné, že to bude problém na úrovni kostí. A zase řešíš ty kosti. Jo, takže určitě, jako ty krvní testy jsou super, protože když má někdo tohle CRPčko, nebo sedimentaci, tak už dle toho víš, že v tom těle se něco děje, že je tam ta imunita jakoby rozházená a že tam bude nějaký autoimunitní proces, jo, tam bude prostě nějaký chronický zánět, který to tělo vlastně jako si ho všímá, protože jinak by tam nebyla zvedlá ta CRPčka a ta sedimentace. Jo, že to je ta jedna část otázky a ta druhá, ashwagandha, teď ti úplně nepotěším, nebo hlavně Vojtu nepotěším, náš dlouhodobý rozpor, já ashwagandhu úplně neuznávám. A to jako z důvodu toho, že když si ji srovnáš s Jensenem nebo tím Elderhokem, jak jsem o ní mluvil v začátku, že se mi to jak moc jako líbí, tak ta ashwagandha nemá vlastně na ten i obsah tak moc účinných látek. A třeba ten můj mistr říká, že je jako že je taková vyprděná bylina, jakože prostě je jako jaká se slabší, že to není žádný jako žádná hit paráda. Jo, takže já preferuji radši ten Jensen na ty stejné aplikace. Ale dávkování bych tam doporučil. Máš v tinktuře? Nebo v prášku? Jo, já tam v kapslích. V kapslích. Tak to je těžké, no. Jako to nevíme, jakože kolik to tam je, že jo? No, teď se nespomenu, jako ty miligramy. Jo, no, tak asi nějakou tu jednu kapsli nebo tak. Asi bych nepřáněl to dávkování. A dlouhodobost si myslím, že úplně v pohodě. Že vůbec není potřeba. Pokud nemáš větší tlak nebo nějakou tlustou krev, tak úplně v klidu. Že bych se nebál to brát třeba rok v kuse. Dlouhodobé braní bylin, to jsem taky vůbec nenáčal. Je třeba, to je hodně dobrá praktická informace totiž. Pokud berete bylinu dlouhodobě, tak stává se v praxi, že najednou ta bylina začne fungovat až po nějakém době třeba. A je to kvůli tomu, že až po té delší době se začíná jakoby čistit i nějaké ty jakoby doplňkové nějaké ty postranní cévy, jo, nějaké ty postranní oblasti, je to může být jakoby ještě usazené, třeba ten zánět, nebo ta imunita furt třeba není úplně OK, až pokud se to jakoby protrhne ta hra, jo, že začne se jako srovnávat, takže je někdy dobré brát tu bylinu třeba rok, jo, pokud nemáte, a i dobře nastavit dávkování, nebo třeba za někoho, kdo umí to dávkování nastavit tak dobře, abyste si tam právě nelupali do té kontraindikace, jo, abyste si vlastně nezvyšovali ten tlak neustále. Ale je to úplně v pohodě, dá se to dát dlouhodobě. Jediný případ, kdy není dobré bylně dlouhodobě, je ten, že asi znáte princip antibiotik. Čiže antibiotikum, když ho beru nějakou delší dobu, tak se vytvoří rezistence. A stejně taky tady ti neřádí, jakoby se tvoří nějaké rezistence. A pokud byste brali nějakou kombinaci jakoby chronicky dlouhodobě, tak potom vám samozřejmě na akutní chorobě nebude fungovat. Takže musíte dát jinší kombinaci. Takže pokud chci jakoby mít něco v rezervě na jako akutní chorobu, tak je dobré si nějaké jako léčivé kombinace jakoby dávat jako bokem nebo nechávat bokem a dát je až potom, když ten problém nastane. Jo. Podobně jak jsou rezervní antibiotika, taky jsou rezervní antibiotika, které se jako nevyužívají do oběhu. Když teďka se dělali studie, jo, na rezervní antibiotika a zjistilo se, že i na ty rezistence, takže jo, taková jako neustálá honíčka mezi tady tím jako farmaceutickým průmyslem nebo tou farmací a těma neřádama, že jo, že furt tvoří rezistence, jak nové antibiotika, rezistence, nové antibiotika, rezistence, jo, pak očkování, ale tím očkováním se rozdíte minutu na to, že třeba si představte, že jsou jakoby, nazvala to i čínská medicína, jsou jako pravdočivé, ale vrdočivé formy těch bakterií a virů, což jako znamená, že ten vír má jakoby nějaký jeden charakter nebo nějaký jako druhý charakter, zase toho yin yang, ono se, je to takové zvláštní, ale v tomhle našem jako vesmíru je dost. Ty věci jsou jako duální. A stejně tak i ten lékař, když jedno antibiotiku nefunguje, tak vám dá nějaké druhé. To jste si možná všimli někdy, když jste to brali. A podobně je to i u tady toho, když se očkujete, tak se většinou očkuje na nějaký jeden specifický kmen, ale na ten druhý třeba ne, jo, na ten další kmeny ne. Proto vy můžete chytit tu stejnou chorobu u toho očkování, ale je to ten jiný kmen, jo, na který se prý to funguje tak, že když se očkujete, tak se sice zlepší imunita, nemětní odezva na nějaký jeden kmen,
ale na ten druhý kmen se sníží, že jako jakoby jste si dostali nějakou kapacitu, že máte jakoby na ten věr nebo bakterii, tak vy si jako podpoříte tu jednu část, jako zvýrazníte tu jednu část toho koláče, ale druhá se jako trochu oslabí. Takže vy prostě máte ještě potom větší predispozici chytnout tu druhou chorobu, jako jenom tu druhou, ten druhý kmen. A to je výhoda těch bylin, že prostě pokud uděláme systém, jako kde se ti lidi budou moct léčit bylinami, tak ty byliny samozřejmě jsou součástí jako systému a taky jako si se nějak aklimatizují na ty viry, na ty bakterie, že jo, taky jako neumřeli všechny bliny. Jsou pořád, že jo, to znamená, že oni musí, jakoby ten jejich vývoj jde stejně s tím, jak jde vývoj těch bakterií a virů. To znamená, že je takový můj jako zvláštní, možná trochu troufalý, taková troufalá naivní představa, že ty bliny by mohly fungovat dlouhodobě prostě, že by mohly fungovat jako dlouhodobě, kvůli tomu, že tím, že v té přírodě rostou taky, takže si budou kontinuálně vytvářet tu rezistenci na ty choroby taky. Jo, to znamená, že by to mohl být systém, který bude jakoby věčný. Jo, zatím se zdá, že je jako věčný, no, jako dlouhodobý. Dle té čínské medicíny, že jo, která je 5000 let a furt to funguje. Já mám několik dotazů. A já bych se chtěla zeptat, u toho jitrocele jsi zmiňoval čínský lékopisy a chci se zeptat, to se dá někde najít na internetu nebo kde jsou jako ty zdroje, ze kterých to čerpáš? No moc ne, no. To je nejtěžší věc vlastně, co tady člověk na to narazí, jako bohužel, no. To, já to fakt beru z France to Evžena v rámci jako věcí, ale dostat se k lékopisu je... Nevím, jako já jsem se tu nedostal ještě nikdy, no, takže, ale mělo by to jít. Mělo by se to jako nějak k tomu dostat, ale jako není to vůbec jednoduché. No. Tady ty informace, jako jsem říkal, nejsou vůbec, není to vůbec nic, co by se si mohli přečíst na internetu, že jo, takže to je největší problém, no, proto bych to chtěl jako i víc jako nějak rozšiřovat, protože bohužel, není to vůbec jednoduché se to dostat. Pak mám teda další dotaz. Ten se týkal tý gynostemin. Aha. Jsem si všimla, že je tam symbol ohně a na té lahvičce. A země, jo. A ty jsi říkal, že je to dobrý třeba na tu ucelózní kolitidu. A třeba já bych to brala tak, jako, že to jsou nemoci, kde je jako ten syndrom horkosti a naopak jako tyhle ty bylinky, které jsou jako ohnivý, bych na to vůbec nedávala. Tak tam nevím, jestli je to jako princip, že léčení stejným, anebo jako proč zrovna tahle bylina na tyhle typy nemocí? Jo, to je totiž jako hodně už komplexní otázka terapeutická. Třeba se na to povím potom víc, ale jenom jako zjednodušeně, kdyby to náhodou někoho zajímalo, tak každý ten prvek má dva charaktery. Houba vás může vyléčit od halucinogenních stavů, anebo je způsobit, že jo, houbičky. Způsobí halucinogenní stavy, že jo. A je to ten stejný element, protože má dvě polarity. Oheň vás může ochladit, jsou ohnivé bliny, které ochlazují, hořec ochlazuje tělo, ale je to oheň, že jo. Takže vždycky jako ta dualita platí v rámci toho elementu. Takže jakoby čaj má oheň taky, že jo, zelený čaj nebo černý čaj, oheň plus tu zemi, takže i ty hořké a sladké látky, aby to bylo rozumitelné pro všechny, ale stahuje horkost z jater. To znamená, že on vlastně tu horkost léčí, odvádí ty soli pryč. To je ten princip. Takže jako tam je to jako komplexnější v tom, že ten pentagram, to, co na sebe všechno působí, je fakt jako šílený. No? Takže všechno působí na všechno a horkost se léčí právě taky skrz tu horkost, no? Ale skrz třeba tu druhou polaritu. Mm-hmm. Pak teda jsem se chtěla zeptat ještě na ty antibiotika. Jo? Já jsem teda neměla to štěstí, že bych prožila celý život bez nich. Aha. Ale vlastně jsem se chtěla zeptat třeba jakým způsobem a nebo co radíš klientům, když přijdou, nebo nevím, jestli přijdou v takovém stavu, jo, ale třeba občas mívám třeba 1,40 horečky a to jsou takový stavy, kdybych si jako ráda na to dala nějaký bylinkový čaj nebo nějakou tinkturu, ale mám pocit, že vlastně nemám kapacitu na to, abych ležela 14 dnů doma a léčila to jako takhle pozvolna bylinkama. Takže bohužel jako v takových situacích jako k těm antibiotikům sáhnu. Tak jestli máš jako nějaký tip na to, jak třeba tohle z to léčit? Jo, abych na to odpověděl. Se k tomu vůbec nedostat. Zase jako šalamounský, protože ty jako můžeš řešit to, že zároveň bereš antibiotika a zároveň bereš byliny. Jo, jako by na jednu stranu.
ale bereš to s tím rozestupem. Já jako vždycky doporučen hodinový rozestup od těch léků a od těch bylin. Takže to je jako na jednu stranu. A na tu druhou stranu, ta těžší část té odpovědi, tak třeba na tady tyhle stavy, když tam máš ten nižší tlak, ty, tak právě na to je dobrý ten ženšen. To je úplně perfektní lék třeba tady tohle. Jo, kdyby třeba nebyl tak dostatečně silný, jak se dá zlepšit i tím odrokem, že třeba naváže ještě takhle, jestli dají oba. Ale to je právě to, co hodně silně srovnává tu imunitní reakci, protože to bude určitě jako až takové tyto choroby bývají skrz to, že ta imunita extrémně vlétne nahoru a ten zánět v tom těle se extrémně zvýší a ten dělá tu škodu. Jo? Mnohdy ještě větší škodu než právě ta bakterie nebo ten vir. Že ty potom, jak jsem vlastně mluvil o tom ženštěnu, že je jakoby autoimunita, tam byla autoimunita, tak to je to, co on srovnává. Hodně se mluví o ženštěnu nebo nějaký terapeut uznávaný, nebudu teďka jmenovat, tak říkal, že ženštěn je špatný na autoimunitní choroby, že zvedá imunitu. Je to úplně naopak, jo, on nedokáže perfektně srovnávat dolů. Takže jsou právě takové perfektní bylny, které ti dokáží udělat tady tu balanci. Jo, že když je vysoká, tak ji sníží, protože jako zaměstnají, jakoby, a když je malá, tak ji právě zvýší. Takže určitě to jde brát, a já si myslím, že dává smysl brát bylny u těchto akutních stavů, a určitě to jde, protože ty bylny právě posílují ty orgány. Dvě zásadní cesty. Když budu řešit jakoukoliv chorobu, to je taky hodně praktická informace, o které se nemluví a je úplně kriticky důležitá, tak když léčíte nějakou chorobu, není potřeba jenom vyléčit nějaký ten neřád, třeba papilomavirus nebo něco. Představte si třeba, nevím, mám v okolí střev nějakou chorobu dlouhodobě. Jo? Moje mysl, jakože působí, nebo má tendenci uvažovat tak, tak dám látku, která teda mám, nevím, papilomavirus, tak antipapilomavirus, jo? Takže tam dám něco, co to přímo léčí. Stačí to? Nestačí, protože to je celé, jakoby, tělo je celá elektrárna, která už dle toho, že tam je nějaký zánět, tak už tady ta oblast bude vyčerpaná. Jo? To znamená, že já, kromě toho, že dám nějakou látku, která vyhojí ten konkrétní neřád, tak ještě podpořím lymfu okolo, podpořím to střevo, podpořím hojení střevní stěny, podpořím metabolismus žluče, protože já musím to někam dostat skrz to tělo. Takže podpořím spoustu věcí okolo. Jo, já musím vlastně v té terapii, a to je právě to, co ten terapeut musí dělat, mám polyp, jo, tak já ten polyp praskne v tom střevu a začne se dostávat pryč. Člověk má extrémní průjmy, extrémní šilné stavy, to znamená, že já musím dopředu myslet, aha, ten polyp asi praskne, takže já ještě to podpořím tím, že tam dám nějakou bylinu, která zároveň bude pomáhat tomu, co se tam potom stane v rámci terapie. Jo, takže to je to, že já kromě toho, že hojím choroby, tak posiluju orgány. A to je jako nutná součást toho, co musí zase ruku v ruce. Musím zároveň posilovat orgány, zároveň hojit ty choroby. A to je to, na co tím jako byliny jako hodně působí a hodně myslí. Se ptal na dvě věci. Ta první je iris diagnostika. Jestli je funkční? Co je to zkrátka? To je ten... To asi úplně... Protože já vím, že někteří bylinkáři to uvádějí, jakože to používají. Nebo specialisté, jako na fitoterapii. To asi úplně nedokážu odpovědět, no, když to jako ne... Janča. Pardon. Pojď do toho. Ta iridologie je hlavně takový jako pomocník. Z toho se nedá vyčíst to všechno, co třeba Dalibor dělá v rámci svých jako terapií a dotazování. Tam fakt jsou vidět nějaký jako věci principiální, které můžou pomoct k tomu, že ten člověk nebo ten terapeut ví, na co se třeba zaměřovat, ale není to jako jedna věc, ze které by člověk měl vycházet. Vždycky je potřeba to jako vzít komplexnější. Děkuju. A pak jsem se chtěl zeptat, a ty už si to zmiňoval, vlastně, že jako ta ambice je vytvořit nějakou síť nebo platformu, kde by vlastně byly propojení jako ty specialisté, jako daří se to, noří se to nějak už jako prostě. Já si myslím, že jo, že určitě jo. Já nejsem z rady těch skeptiků, třeba on za Vojáček je lékař, jo, a ten v podstatě jako asi nemluví úplně stejně jako já, ale mluví asi v nějaké obdobné jako smyslu jako já, takže
Zažil jsem za svůj život jako hodně lékařů, kteří byli velice otevření tady tím všem jako jakoby alternativním cestám, i když jako je zvláštní nazývat tohle alternativní, že jo? Protože tady se nebavíme o ničem alternativním, tady se vlastně bavíme o tom, že je potřeba se na to dívat nějak hodně komplexná a je potřeba nazývat ty věci pravými jmény a hlavně je potřeba léčit ty chronické choroby, že jo? Takže podle mě jo, podle mě je to fakt na dobré cestě a já si myslím, že je jako jenom otázka času, než se to jako projeví. Jako určitě nejsem k tomu skeptický vůbec nebo pesimistický. Tak jestli nemáte otázku, tak máte. Jaký je rozdíl mezi vlastně tradiční čínskou medicínou a tím, co děláš ty? Protože já tam vidím nějaký, jakoby to asi prolíná, bych řekla. Jo, protože já vlastně jsem asi takový tradiční terapeut, že čínské medicíny, protože nedělám akupunkturu, tak to já vlastně dělám jenom do fyzioterapii, dělám jenom s těma bylinama a jsem možná taková, něco na tom pomezí té čínské medicíny a toho vědeckého pojetí, něco mezi tím vědcem a čínským terapeutem, nebo něco takového se snažím být, aby byl jako pro ty oba tábory nějak jako stravitelný, jo, abych nenaštval ani jedny, nebo spíš asi naštvu všechny, ale takže já se snažím jako nějak propojovat, jo, že nejsem právě tím, že nemluvím o těch elementech, ale jako využívám je, protože jsou jako úžasné, tak no, snažím se být na pomezí, no, asi toho chemika a toho terapeuta. Super, díky. Tak ještě vám nechám chvíli na rozmyšlenou, protože já se chci taky ještě na něco zeptat. Je to teda trošku off topic, protože se to netýká úplně bylin, ale týká se to čínské medicíny. A mě by zajímalo, jestli jsi slyšel o léčbě luskouníma šupinama, případně nosorožčíma rohama, co si o tom myslíš? Wow. Slyšel jsem o léčbě nějakou tu placentou jelení? To nemyslíš? Tomu bych i věřil, že funguje, ale ty luskouní šupiny mě zajímají víc. Wow, tak to jsem nečekal, že nic takového se... To asi taky úplně jako nedokážu odpovědět, jako nepoužívám to v praxi, takže... To jsem rád. Aha, dobře, takže fakt jako nevím, jako, může to mít nějaké obsazení, to určitě může mít, protože když si vezneš, tak třeba já hodně používám přípravek Mumio, a to je taky jako vlastně pryskyřice, jo, jako skalní pryskyřice nebo nějaká jako rašelina. A působí to naprosto perfektně na výživu ledvin, na výživu kostí, jo, na revma, třeba nejlepší tak na revma. Takže i tady ty jako exotické věci si myslím, že budou mít za sebou nějaký podtext. Pokud to používá tradiční čínská medicína, tak si myslím, že to bude mít nějaké... Tak ono, luskouní šupiny jsou v podstatě stejný materiál jako naše nehty, tak... Jestli by pomohlo si strouhat do čeho nechci. Můžeš to zkusit a pak mě dáš vědět, jo? Jo. Se mluvit. Děkuju. Já taky díky. Tak ještě někdo otázku? Ne? Dobře, tak já díky všem, že jste přišli a ještě tady jenom upozorním, pokud náhodou někdo z vás ještě nezaplatil, tak se prosím přihlašte, budeme vám věřit. Díky. Tak. Tak můžeme ještě se teda přesunout klidně do kavárny a pokračovat v diskuzi dole. Jo, kdyby někdo chtěl probrat něco jako individuálně, jako nic takového, tak se stavte určitě za mnou. Kdyby jste něco chtěli, tam je to nějak vystavené, ty barvičky. Jak jste viděli ty barvičky, tak tam jsou ty blinky nějaké, kdybyste něco chtěli, tak vám k tomu klidně něco ještě řeknu, nebo se o tom můžeme pobavit. Je to na vás. I ty čajíky tady mám, co jste se opíjeli. Ten puer, tu banču, tu rwandu, takže kdybyste chtěli i to, tak jako správný obchodník, tak všechno samozřejmě mám, že jo. Super, tak já děkuji Daliberovi a děkuji vám, že jste tady k nám dneska dorazili. Já myslím, že si zasloužil jeden velký potlesk.